Dobrý den, je tady další foodcast, od mikrofonu vás zdraví jako obvykle David Sobišek. Se mnou je tady můj tradiční parťák Kuba Puraný. Ahoj Davide. A pak také avizovaný host, možná je to tak měsíc zpátky, kdy jsem nahodil jeho jméno. Chopil se při lítosti, přišel a je tady polský mistr Tomáš Petrášek. Tomáši, ahoj, díky, že jsi na nás udělal čas. Dobrý den, vážení posluchači. Ahoj. Dobrý den, pánové. Jdeme z extrému do extrému, Kubo. No povědej, přeháněj teda. No minule jsme tady měli Vasila Kuše, ten má asi 150 cm a dneska tady máme nejvyššího hosta. 199? Ano, je to tak. Takže fakt z extrému do extrému. A ještě hora, no. Chlap jak hora, no tak to se nabízí, když má 192 cm. Vasil měl taky muskulaturu. Jako. Jo, to jo. Já byl o půlku menší prostě. To nebyl vidět za tím stolem. Tak, a teďka na Vasil to určitě posloucháš, je mi jasný, že příště nepřijdeš. Už nám nebude dávat lajky, co se dá dělat. Ne, jsme rádi, že jsi na nás udělal čas, teďko v off-season máme toho určitě spoustu, co na probírání. Protože ten tvůj příběh je neskutečně zajímavý. K tomu se dostaneme se k polskému angažmá. I třeba nám naznačíš to, kam budou směřovat tvoje další kroky. Uvidíme, co nám pustíš anebo nepustíš. Ale ještě musíme splnit pár tradičních povinností a vykopneme čím. Samozřejmě jste určitě zaznamenali, že je tady teďka anketa podcast roku. My samozřejmě tím, že jsme podcast, tak bychom vás rádi, pokud nás posloucháte a tady ten pořad vás baví, tak bychom vás požádali, pokud jste již nehlasovali, abyste nám nějaký ten hlas dali. Rozhodně si toho budeme vážit, bude to ocenění té naší práce. A pokud se díváte třeba na YouTube, tak budeme rádi, když nás budete dál odebírat, protože pořád ten poměr lidí, který nás sledují a zároveň odebírají, je o něco menší. Tak jestli se vám líbí tenhle podcast, tenhle pořad, tak prosíme, tak udělejte, budeme za to rádi. Další reklamní sdělení, máme tady balón. Není tady náhodou, díky Fortuně, ve který natáčíme, tady máme míč Select, celkem tady máme tři, ale vystavili jsme jenom jeden. Probíhá o něj stále soutěž. Jaká otázka, Davide? Otázka zní, jakým výsledkem skončí první zápas české reprezentace U21 proti Anglii. Pište nám přesný tipy do komentářů a přidejte i jméno střelce českého národního týmu. Pokud nějaký bude, bude to takový pomocný kritérium. Klíčový je samozřejmě trefit přesný výsledek. Tři z vás dostanou merunu. Select. Míč je to pěkný, vypadá dobře, já myslím, že stojí za to zasoutěžit a když budete mít štěstí a správný tip, tak vám ho pošleme. Tomáš s ním hraje polský pohár? Jo, je to tak, je to slušná meruna, chválíme si ho, takže myslím si, že kluci v lize jsou tady spokojení. Jsou spokojení, projde redesignem v létě, bude mít trošičku jiný barvy, žluto-černá zmizí a bude taková fialová, že jo? Fialovo-modrá. Se zelenýma prvkama možná ještě se dobře pamatuju. Ne, úplně přesně jsem ho neštudoval, počkám si na oficiální to ohlášení. Aktuality. Aktuality, začneme Ligou mistrů. Klidně. Bylo tady finále Ligy mistrů, samozřejmě Manchester City proti Interu. Favorit byl jasný. Citizens. Ale přece jenom je to ne jeden zápas, v finále může se stát cokoliv, Inter má samozřejmě taky kvalitní tým, tak já sám jsem byl zvědav, jak se s tím poperou. City utočili na treble a zvládli ho. 1-0 vyhráli, ale zápas to nebyl zase takovej, jaký jsme možná očekávali, co se týká jako různých šancí a tak. Bylo to opatrnější, ale na konci si myslím, že City, kdyby neměl Edersona, tak se hrálo dál minimálně, protože ty šance si nakonec Inter vypracoval a nakonec teda zvítězilo City, no, ale Ederson asi jako hvězda zápasu, teda podle mě, Davide, co myslíš ty? Cenu dostal Rodri, ale dal góla asi častokrát, volej ti, kteří posílají hlasy, tak prostřelce zápasu. Každopádně souhlasím s Edersonem. Byl vynikající, John Stones excelentní, viděl jsem nějaký statistiky na to, že to je stoper. Hrál defenzivní záložníka, ty vole jako klobouk dolů. Jak se tý nový, pořád ještě nový role zhostil. Každopádně Ederson chytil dva, možná tři góly. No, na XG po zápase 1,81 na SofaScore a pak ještě jsem viděl jednu statistiku a tam bylo 2,01 dokonce pro Inter. Ale Ederson to zamknul.
a tak City Slavia Treble. A Lukaku ztratil klíč. Lukaku a nejen on, no. To asi měl dávat, no, jako pro něj docela krutý, protože do toho zápasu takovýhle přišel. Takovýhle goly už dal určitě. Jo, jo, a jako rozhejbal to, myslím si, že Inter byl nebezpečnější, ale pro něj smůla, no, jako myslím si, že většinou by asi takovouhle branku třeba dával, ale tady bohužel pro něj trefil Edersona a nakonec žádný gol nestřelili. Ty jsi taky vnímal City jako favorita? Jednoznačně tak. Myslím si, že City je v tuto chvíli nejvíc dominantní tým, jeden z nejlepších týmů všech dob, takže oni tam jednoznačně jeli jako favorit. Ale jak jsme četli ty reakce, tak s tím se musí souhlasit, protože ten výkon byl utrápený takovej, ten fotbal nebyl úplně tak, jak jsme zvyklí od City, ale úkol byl prostě vyhrát. Nehrát hezký fotbal a oni to zvládli a to je taky ukazuje, jak jsou velký tým, protože dneska jsem četl rozhovor, Rodri říkal, hrál jsem prostě na hovno. První půlku. Ale prostě máme titul, máme to nejvíc, co jsme mohli dokázat, takže to je úžasný. To řekl vlastně i Jack Grealish po zápasovém rozhovoru, myslím si, že byl u stolečku u CBS, tak taky říkal, že jako jeho výkon stál za Grealish tamto a experti mu říkali právě, nech to bejt, to už je pryč, zejte se na to nikdo nespomen, důležitý je, že máte trofej a taky to tak jako určitě berou. No, viděli jsme 100% zahrát si ty lepší zápasy, lepší individuální výkony jsme od nich viděli, ale počítá se ta trofej po první historii. Manchester City slaví vítězství Lize mistrů i po první treble. Mě jako strašně překvapuje ten Stones, jo? Že mě jako stopera samozřejmě... Na to jsem se chtěl zeptat taky, no. Pep ho vytáhnul prostě na tu šestku, 6-8. A někde jsem četl, že udělal 5 úspěšných driblingů, což se povedlo naposledy asi Messimu. A už je to nějaký pátek. Takže to je velká věc a on tam vypadal skvěle. Vypadal i v těch posledních zápasech výborně a on z toho udělal, z toho systému jako je hybrid, což je úplně skvělý. No. Takže to je jako úžasný. Já tak jako hodně cením právě to, když se z té, ať už té z krajnější pozice vzadu, anebo z těch stran dokážeš jako přeorientovat na toho středňáka a jako dobře tam kooperovat, protože ta orientace tím, že najednou mu prostě vnímáš prostor jako 360, a ne třeba jako já jsem byl krajní hráč, kde si prostě věděl, že tam zleva mám zeď, anebo ty třeba když jsi stoper, tak víš, že za tebou prostě tě nikdo nemůže překvapit, že to máš všechno před sebou, tak to je velký rozdíl, ale tady je vidět ta škola Guardioli, který si myslím, že dokáže jako vyzrávat na ty soupeře, že načte, jaký je ten trend toho fotbalu teď, jak se ty nejlepší týmy dokážou prezentovat a on vlastně jako najde ty slabiny tady těch systémů a vytvoří vlastně něco novýho a navíc to ty hráče jako dokáže naučit a že jako všichni ví, co chtějí dělat a proč a právě tady tohleto přesouvání mezi těma stoperama a těma šestkama třeba, kdy oni jako dokážou v podstatě toho soupeře roztrhat a najít si mezi těma řadama ten prostor na to, aby ten balon dokázal jako převzít a jako vyvíst, roztrhat toho soupeře, jako to je něco, co já jako obdivuju, jo, nedělají to samozřejmě jenom City, ale tady si myslím, že tohle, kdo se naučí, aby ten tým fungoval pospolu, nebylo to jenom nějaký jako individualitě, tak samozřejmě mají jako obrovský náskok, ale to, že hráč, který je jako spíš defenzivnější typ, stoper se dokáže takhle jako přeorientovat ještě s jeho figurou prostě na tady tuhle tu pozici a hrát tam takhle, to si myslím, že jde hodně jako i za Guardiolu. Celkově vlastně jako v obraně Nathan Ake přišel z Bournemouthu, začátek nic moc, spíš sedával, nevědělo se, jestli levej back nebo levej stoper, odehrál to s klidem, Ruben Dias, jistota, famózní výkon, Akanji nehrál prakticky Dortmundu, přišel do City. Hodně slušnej. Ale Bernardo Silva, ty vole, ten je famózní. Famózní a hlavně viděl jsi, jak on si naváděl jeden na jednoho a jak ten hráč Interu s ním couval až na malý vápno, což je jako úplně to ví, že máš už prostě velký vápno a tam už jako chceš do nějakého zákroku před tím velkým vápnem, protože to smrdí penaltou, ale tím, jak on má jako skvělý dribbling na obě nohy, samozřejmě to vedení míče je jako hodně drobný, tak ten jako myslím si, že to byla z toho jako z té pozice hráče Interu jako chyba, že s ním šel až tak hluboko, protože zrovna takovýhle frajer dokáže jako většinou v tom vápně prostě někoho najít na to zakončení, jo. A stylem té blízkosti už je to fakt těžký, ale
Na druhou stranu chápu, že víš, že když uděláš ten krok rychlej, dřív, tak on tě prostě vymíchá, je mu úplně jedno, jestli doprava nebo doleva. No. No je to tak, no tak většinou ten stoper čeká na nějakou chybu, ale bohužel tady ty hráči to prostě nedělají, takže ten míč je přivázaný na kopačce. Samozřejmě stoper by měl mít cíl za to podstoupit, jak říkáš, Kubo, ten souboj před vápnem, protože v tom vápně už to je riziko, to je zase cíl toho útočníka, že jo, dojít prostě do toho vápna a tam už si dovolit, protože tam už to může být penalta, nebo jasná ne, šance. Jako to byl extrém, no, jak on fakt s ním couval až strašně hluboko, fakt až na hranici malýho vápna ze strany a jako asi měli možná Interi trošku kliku, že tohle to jako nebylo potrestaný už v průběhu toho zápasu někým jiným, protože si myslím, že obecně, když City se do takovéhle situace dostane, tak často skorujou. Ale Inter bych taky pochválil. Čekal jsem, že se možná zakopou, že nebudou tak aktivní, ale udělali to City nepříjemný ten zápas. Hmm. Nedali tu svoji kůželaci, no. A byli dobrý. Byli dobrý, nebyli zase tak daleko. Čekal jsem, že City bude mít ten zápas víc pod kontrolou, nebylo to tak a Inter předvedl velmi dobrý taktický výkon. Tome, ty si řekl, že City jsou nebo jsou jeden z nejlepších týmů v historii? Já mám pocit, že rozhodně jsou v tuto chvíli nejvíc dominantní, takže když vidíme jejich zápasy v Premier League, tak prostě mě se strašně líbí, jak mají tu hru pod kontrolou, jak vysoko hraje jejich obranný blok. Sám Pep Guardiola pověděl, že v jednom rozhovoru myslím, že šlo právě o Stonce, že když dělal na začátku jeho kariéry v City, dělal chyby, tak on ho tenkrát bránil a říkal mu, pánové, moji stopeři nemají se mnou jednoduchou práci, protože já po nich chci fakt, aby hráli extrémně vysoko, aby dostupovali hráči jak nejvíc, aby jsme odebírali neustále balon. Takže to pro ty stopery je složitější než třeba v jiných systémech, ale tím oni drží tu dominanci ve většině zápasech, což teďka se Interu povedlo trošku narušit, ale myslím si, že je to jako v mých očích rozhodně jeden z nejlepších týmů jako historie. A můžou vytvořit takovou jakoby dynastii a ovládnout teďko evropský potažmo světový fotbal na 3-5 let? Já si myslím, že určitě, tak mají k tomu veškeré možnosti, že jo, mají finance, můžou si dovolit přivádět kohokoliv de facto. Taky jsem četl rozhovor s Pepem, který říká, že budeme se chtít přiblížit k té dominanci toho Reálu, ať jsou ostražitý, protože jakmile zůstanou někde trošičku vyset v místě, tak oni toho využijou a budou chtít prostě oni být tím dominantním týmem na roky dopředu. Tak pokud no, jako Reálu odchází jedna generace, že jo, teďka odešel Karim Benzema, plus samozřejmě ty středáci už mají nějaký věk, pořád ta kvalita tam je, ale myslím si, že tam bude záležet na tom, jak ta obměna jim prostě vyjde. Nějaká ne, kvalita tam je, jo. Jo, jo, ne. Ne. Jakože odchází, Kroos se rozhoduje, ne? Modrič možná prodlouží ještě, ale ten vypadá no, furt no, na 620. Ale ty jsi říkal horizont 5 let, že jo? Takže to je jako to, že prostě tady ta generace... Bellingham, Kamavinga, Chouameni, docela dobrý. Ty to musí hlavně jako fungovat. Já vlastně, moje paměť nesahá jako úplně extra moc daleko, ne, no, abych tady dokázal jako říct, jestli to je třeba nejlepší tým všech dob, ale co si tak pamatuju, tak když koukám na City, tak jako systémově, ta jako propracovaná z toho, jak ty hráči opravdu, tam mají ty synergické efekty. Nemyslím si, že jsem to... slovo, jo, teďko. To už jsem použil. Jo, synergický. Ne, ale fakt musím říct, že jako City v tomhle tom obdivuju a vlastně nevím, jestli jsem to dřív jako rozpoznal, nebo jsem to dokázal vnímat u těch týmů předtím. Přišlo mi to, že to bylo víc jako na těch individualitách, ale teď je to podle mě jako na tom Guardiolovi a to, že tam potom má jako individuálně super hráče, to je samozřejmě jako extrémní bonus, ale asi systémově si myslím, že jsou fakt jako hodně daleko a zajímavý. No. Ještě něco k finále Ligy mistrů? Ještě něco? Taky ne. Tak finále konferenční ligy. Ve středu, v Edenu, Fiorentina West Ham a z trofeje se raduje po 53 letech West Ham. Je to 53? Nevím, bylo to někdy v 60. 58 let. Benrahma z penalty, West Ham vedl 1-1, Bonaventura 67 a v 90. těsně před koncem zápasu Jared Bowen, který ho vyslal krásnou průnikovkou Lukas Paketa a West Ham slaví Daniel Křetinský, spolumajitel West Hamu, slaví Vladimír Soufal, slaví Tomáš Souček,
jediný, kdo byl smutný, tak byl asi Antonín Barák. Asi z té minutáže, no. Asi z té minutáže. Ze všeho. Fakt dostal jako jenom málo, navíc samozřejmě tady byla nějaká ta, asi můžu říct, jako aférka předtím, co se týká jako reprezentace, takže, jak říkáš, tady asi byl určitě zklamaný, ale zápas to byl zajímavý, Bowen asi to byl jako nejlepší hráč, a já jsem teda na e-sportu říkal, že jsem jako obdivoval i Paketu, že tady v tomto jako finálovém momentu prostě dokázal dát nějakou takovouhle jako průnikovou přihrávku, která byla stěžení, tak jako Bowen byl jak u toho penaltového zákroku, kdy Vláďa Coufal na něj hodil ten dlouhý out, tak potom vlastně zakončoval tady tamhle ten samostatný únik. Hele, hráč, který má jako v zadku vrtuly, není líný na krok, teď se mu to vyplatilo. Já nevím, jaký jsi měl ty jako před tím zápasem prognózy, třeba jako viděl jsi, že to spíš vyhraje ten West Ham, nebo že Fiorentina má větší šance? Jo, West Ham a jsem mu to jako víc přál. Až tahal herně, jako bych řekl, za kratší konec, tak to nebylo takový, ale že by to jako neměli úplně tu defenzivu pod kontrolou. Myslím si, že hráli jako velmi dobře v tom bloku kolem vápna, hodně poctivě vystupovali, bylo vidět, že mají jako slušný shape, a ač Fiorentina teda měla míč na svých kopačkách, tak nedokázala tam prostě ty skulinky najít a dva momenty pro West Ham rozhodli. No. Řekl jsi to správně. No. Viděl jsi finále konferenční? Ano. Zapnul jsem si ho trošku pozdě, od nějaké 50. minuty. No to klíčový si viděl. Takže jsem to zapnul ideálně de facto. Viděl jsem, že ten zápas byl velice bojovný. Fiorentina, myslím si, že přijmula ten takový ten ostrovní styl, chtěla se s nima rvát do samého konce, bylo to, myslím, emotivní finále, dobrá atmosféra na tribunách, takže já jsem si to užil. No a taky tušil jsem, že ten West Ham to může urvat, i když před zápasem vlastně ještě i ve čtvrtfinále, před čtvrtfinále jsme byli s Tondou Barákem v kontaktu. Psal jsem mu, kdyby chtěl něco poradit na Lech Poznaň, tak my jsme docela specialisti, samozřejmě s nadsázkou, že nám se proti Lechu daří, 8 zápasů s náma nevyhrál až teďka naposledy, když už jsme měli jistý ten titul. No ale, no co? Bylo to dobrý finále, si myslím. Jo, teď jsem si vzpomínal ten kelímek, že jo, jak přiletěl. To jsem si všiml až potom. Jak bylo otevřel. A to mě docela překvapilo, že ten kelímek, asi ho to trefil tou hranou, větší hraně mě celé nejspíš bylo, že jo, ještě. Tak to byly ty tvrdý kelímky, které jsou vratný. Takže no, udělal to na plechu. Takže teďka podle mě ti to budou lít normálně už jenom do ruky. Jako přijdeš jednu kolu, nastavíš dlaně. Nebo do pusy. A tím to hasne, abys nemohl nic házet. Jako no. Zlatý pet flašky možná, ty. No, ale on to, ten hráč, jsem se právě ptal tam mých kamarádů, kteří to viděli, tak ten hráč to přijmul nějak asi jako v klidu, ne? Že nebyl tam žádný divadlo, no tak jako, podíval se, teče mi krev. Někdo má možná předsudky k Italům? Ale vzal to jako fakt velmi sportovně, někdo by se tam začal možná svíjet, on odešel, chytil, ukázal krev, mu šetřili ho, žádný jako cavěky extra kolem toho. Oni jsou na to zvyklí, že jo, docela. Super. Občas něco přilíbne. Jo, to mohli využít jako ve svůj vlastní prospěch, no, ale ne, bylo to fair play. A na Twitteru potom začalo lítat spoustu statusů, co teď vlastně udělá UEFA, jestli si zavře stadion, jak to jako přistoupí. To bylo vlastně jako jejich selhání. No jasně, no. No ale že, jako jak se bránit proti tomuhle? To jako máš tam vratný kelímky, že to trefíš takhle někoho, jo, jako musíš najít toho fanouška a samozřejmě ho za tohle to potrestat, to je jednoznačný, ale jako mechanik, kdyby tam přiletělo něco, co by třeba kontrola mohla nějakým způsobem jako najít a oni by to vlastně pronesli OK, ale co tam chceš, co tam jako, tak můžeš mít takový ty plastový kelímky, takový ty, který když máš v tomto pití, tak budeš rád, že se ti nezlomí v půlce. Jasně, no. A to je asi všechno, co můžeš dělat. No? Teďko jsem si vzpomněl, možná to bylo v finále Ligy mistrů, tak jsem zaslechl předtím, že při kontrolách ti vyndavali vlastně drobáky, zapalovače a tady ty věci, abys to nemohl potom a měnili, vzít a hodit. A měnili za papírový. A že Turci proto mají slavost házet nějaký takovýhle kovový věci. Takže spoustu věcí bylo doporučeno si vlastně nebrat na stadion vůbec. Ať
nemáš náboje. Zbraně, náboje. Potažmo potom na tribuně. No, jako nicméně ve Zem vyhrál. Já musím říct, že o půli, když to vypadalo, že Fiorentina má jako trochu víc ze hry, tak já jsem byl ve studiu na e-sportu s Podrym. To si říkal, no. A Podry právě říkal, že cítí, že jako Fiorentina má navrch. Já právě, jak to říkáte vy, nějak jsem cítil, že spíš ten West Ham prostě to jako kladivář, že to jako urvou, jo, že i ta kvalita za mě, ta hráčská je prostě o něco víc, ať se jim jako nedaří, tak i prostě podle mě moje snad takovýhle jako zápasy, není to žádný velký taktik do dlouhodobé sezóny, jak jsem ho třeba poznal v tomhle ročníku Premier League, když hráli těžký zápasy s týmama, který byly poblíž, jak se říká o 6 bodů, tak tam si u něj viděl, že dokáže tomu týmu na ten jeden zápas naordinovat takovou tu úspěšnou pragmatickou taktiku. Ne, že někoho přejedou, překombinujou, ale že ten zápas prostě vyhrajou. A tohle jsem měl nějak té sezóny Premier League v hlavě. A nakonec to vyšlo, i když to samozřejmě bylo lehce se štěstím, takže bych chtěl pozdravit Podryho, měl si špatný tip. Dokážeš si představit, že vyhraješ takovouhle cenou trofej pro West Ham 100% na stadionu, teďko se bavím o Coufalovi, o Součkovi, kde si strávil x let, vrátíš se tam, vyhraješ, máš tam rodinu, máš tam blízký, to musí být něco neskutečného. Představit si to dokážu a musí to být neuvěřitelný. Jako, myslím si, že ten kontrast toho, jaký emoce měl Tonda Barak, tak to vypovídá za všechno, protože tam bylo jako extrémně vidět, že ta srážka s tou realitou bylo pro něj několikanásobná, protože určitě chtěl to vyhrát doma, měl tam rodinu, že jo, já tak jak kluci na druhé straně, ale tak to prostě ve sportu je, no. Já jsem právě i slyšel názor, že Fiorentina může mít navrch v tom, že hráli nedávno finále, ale oni ho prohráli. A to může být taky dvousečný v tom, že jdeš na druhý finále v krátkém čase a nechceš ho prohrát. Prostě je tam možná ten strašák trošku vzadu v hlavě, že to můžeš prohrát znova. Takže zkušenost jako dobrá, ale no, špatná. No. Nechceš jít, jo. Nechceš jít. Je to jako vládě, asi tě posune do budoucna, ale no. Jako takovou zkušenost asi úplně jako nechceš, no, když ji nemusíš mít. Ještě poslední věc. K finále konferenční ligy hrálo se v Edenu, kde je kapacita plus minus 19,5 tisíce diváků. Byly hlasy, že to je hrozně málo. Fanoušci ve Zdemu dostali necelých 6 tisíc, to samý Fiorentina, zbytek partneři UEFA a co šlo do nějakého volného prodeje i pro český fanoušky nebo samozřejmě zahraniční. Je to dobře nebo špatně, že finále třetí nejlepší soutěže klubový se hraje na stadionu, kde je takováhle nižší kapacita? Minulý rok to bylo v Albánii, že jo? Teďko v Praze. Dostane se to malinko jinam, ale ta kapacita je nižší. Co s tím? Tak já mám pocit, že jak kdyby UEFA nevěděla, co od toho má čekat, že to je třetí nejvyšší soutěž, chtěli to možná dát na trošku kapacitně skromnější stadion. Možná totiž i čekali, že tam nebudou takovýhle týmy. A je to dost možný. Na druhou stranu, jako už v základních skupinách můžeme vědět, že to jsou skvělý týmy v té lize a v Polsku se o tom, když tam hrál Lech Poznaň, tak se o tom bavili, že to je puchar Bydronky. Bydronka to je obchod, který je tady něco jako penny market, takže se tomu někteří lidi smáli a mně to přijde jako úplně mimo mísu, protože ta další soutěž nám, myslím, přináší nádherný emoce a zážitky, takže já si myslím, že by si to určitě zasloužilo, když přijedou takovýhle dva týmy, tak určitě větší kapacitu. Na druhou stranu, já jsem jako Čech strašně rád, že se to hrálo v Praze, v nejhezčím městě Evropy, tak ty fanoušci si to užili, někteří až moc, jsem viděl některé záběry, ale prostě to je fotbal, to je jejich život. Tak to s tím se bohužel musí počítat. No, no tak asi v té obrovské skupině lidí se vždycky najdou někteří, kteří jako nechtějí úplně ctít to, že by se směl chovat slušně, když jsi někde, když jako to řeknu jako na návštěvě. Přesně. Bohužel, já si myslím, že to jako není asi nic jako nestandardního, že by se to nedělo i někde jinde, ale já si myslím, že UEFA se jako v tom snaží vlastně dělat na ten fotbal obecně jako reklamu tím, že to dávají právě do těch jako jiných zemí.
při vší úctě k našim týmům, tak se jako nedá asi třeba jako úplně očekávat, že budeš ve finále, aby zhrál, že zrovna když ten tvůj stadion je vybraný, ač Slavia to jako měla samozřejmě jako cíl, což je správný, takže zrovna jako ty budeš ten domácí, takže jako vybíráš neutrální stadion. Slyšeli jsme, jaký byly vlastně extrémní přípravy, co se týká jako Slavie a Edenu na tenhle ten zápas, co všechno je tam jako nutný obstarat, a že to fakt je jako dlouhodobý proces. Takže já si myslím, že to je i samozřejmě jako dobrý politický body pro nějaký činovníky samozřejmě na UEFA. Jo, to je rozhodně jedna věc. Myslím, že do jistý míry tam hodně jako zafungoval pan Fousek, že se to prostě konalo tady. Ale na druhou stranu, já jsem rád, že to tady bylo, ale když vidíš, kolik těch fandů jako o to mělo zájem, tak asi jako do budoucna by bylo lepší, kdyby ty kapacity prostě byly vyšší na takovýhle zápas. Protože ty to jako hraješ pro fandy, ale ta atmosféra, co jsem teda jako viděl přes televizní obrazovku, tak byla fantastická. Jako i jak asi akusticky ten Eden je jako fajn v tomhletom, tak myslím, že ta atmosféra byla skvělá. Kamery na druhé straně, to mi řekni, co si na tom, co si z toho jako vzal ty, jestli ti to jako přišlo, protože mi to jako nepřišlo za první. Mně to nepřišlo jako Eden a přišlo mi to možná jako zajímavější pohled, nebo nebyl jsem, byl jsem překvapený teda, takhle, byl jsem překvapený a ta atmosféra byla fakt skvělá, jo, takže jen houšť takovýmhle zápasům, ale jak říkám, spousta fandů prostě jako nemělo možnost si tam dostat a myslím si, že to je jako do jistý míry i škoda, no. Já se asi vrátím k tomu, co jsem řekl na začátku, čekali lidi z UEFA, že se do finále dostanou menší týmy, i třeba z ne takhle jako rozvojových zemí a lig, a že tam třeba bude, nevím, nechci nikoho prostě jako urazit, ale mistr 8. nejlepší soutěže a vicemistr 6. Že to nebude jako úplně extra atraktivní. Ale to pak dohledám, na koho to vychází teda, tyjo. No tak třeba Holandsko. Aha. A kdo? No, Francouz druhý třeba. Něco takového. Ale měl jsem tam prostě mančaft z Premier League, ze série A, a tak se to sešlo. No. Ale souhlasím, no, že asi jako víc lidí by tomu neškodilo určitě, ale jsem rád, že to bylo v Praze. A víme, kde to bude příště? Podle mě to ještě není, ne? To je složitá otázka. Já si myslím, že to ještě není, okay. Vylosovaný. No. Taky si myslím, že to bude až v létě. Bude los skupin, tak se potajní finálový místo a pak ještě samozřejmě nějaký ambasador, který provází, protože v konferenční ligu měla starosti Láďa Šmicer. Přesně tak. Hezky. Další aktualita. A to si řekni ty. No ne, tak teďka jsme byli u těch kapacit stadionu a lístku a tak. Tak já jsem samozřejmě na Twitteru viděl, že Pardubice, ty jsi to nenašel, vidíš tě. Já jsem totiž myslel, že řekneš Hřebeč, ale tak pohodě. Jo, ne. Pardubice ukázali, jako mají cenotvorbu, teda jako cen na permanentky. Tam se strhla samozřejmě trošku nějaká vlna nevole, vzhledem k tomu, že ty ceny jsou třeba něco vyšší než jako v jiných klubech. Já si jako do jistý míry nějakou kritiku chápu, když to dáš do nějaký konfrontace, ale teď si veme, v jaké Pardubice byly situace ty poslední sezóny, teďka postavili nový stadion, to jsou nějaký samozřejmě jako výdaje, ale když si podíváme na ten kádr, tak je tam hodně hráčů na hostování, hodně hráčů, který jako potřebuješ přivíst nový, a vlastně teď to není jenom podle mě o tom u těch permanentek, že se jako jdeš podívat na ten fotbal, na ten zápas, užij si zábavu, ale myslím si, že pro ty lidi, kteří tam jako fakt chtějí celou sezónu chodit a chtějí, aby ten jejich tým prostě hrál co nejvíc, aby měl ty náboje, tu možnost prostě se o to poprat, tak to jsou samozřejmě na to potřeba prachy. A ty týmy tím, že nebo ty Pardubice, které dali třeba možná o něco vyšší cenu stupenek, která třeba ve finále to vychází, já nevím, 30 korun na zápas navíc oproti nějakému standardu, tak já si myslím, že ty fanoušci, kteří tam jako fakt chtějí chodit, tak si i uvědomují, že tohle je vlastně nějaká jako podpora toho klubu, že jim dávají nějaký finance navíc, které třeba pro ně nejsou až tak extra zásadní, ale že ten klub prostě potom bude mít mnohem větší jako manévrovací možnosti na to, aby přivedl třeba nějakého kluka, stal se jich kmenovej, nebyl tam jenom na hostování, měl s tím klubem nějaký vztah a právě ten klub mohl do budoucna i zpeněžit tím pádem další finanční prostředky. Takže OK, platíš si za nějakou zábavu, kulturu, ale zároveň v tom by mělo být pro většinu lidí, si myslím, kteří si tu permici kupujou,
i ten chtíč ten klub podpořit, který zrovna nemá nějakého mecenáše nebo sponzora, který tam prostě ty peníze dá a oni můžou tak nějak jako neomezeně čerpat. Teď myslím třeba Spartu, kde prostě tam jako ty finanční prostředky jako jsou, když je potřeba. Tak tady ta podpora si myslím, jako, že je fair a že si myslím, že i většina fandů jako akceptuje i o něco vyšší ceny permit. A navíc, OK, máš různý narosky, Vánoce, když se rodina složí, ano, je to víc peněz navíc, ale těch zážitků 20 zápasů třeba na tom domácím hřišti, na tom domácím stadiáku, který můžeš mít s kámošema nebo s tím svým klubem, si myslím, že jsou jako dobře investované peníze. 5900, cena do sektoru C3, C4, to jsou nejdražší permice. C2, C5, sektor 5400, 4900, 3800, to je nejnižší cena permanentek. Pokud nemáš F-kartu, tam je sleva 10%. No tak vem 20 zápasů, když vezmeme průměr 5000, tak máš na zápas 250 jako korun. No. Což jako, jedna vstupenka do kina, to počítala, že jo? Kino, musím říct, že když jdu se svýma dvěma dětma a je tam jeden popcorn na čosky, tak tam jsi za 1100. A to jenom pro tebe a pro děti? Je co? Děti mají film, že? Víš, kolik stály permice na Rakův? Já pochybuju, že jsme nějaký ve třetí lize permanentky měli, ale teďka to stojí trošičku víc než na Pardubice. My máme bohužel obrovský problém, že nemáme kapacitu, máme 5500. Ještě. To máte pořád o 1000 víc než Pardubice. Ale vyšší ambice. Ale musím říct, že v Pardubicích ač na to, že všichni tam ten, nebo ne všichni, to bych nechci nikoho urážet, ale starla se trošičku taková kritika, lidi si z toho dělali na sociálních sítích srandu z toho stadionu, ale uvěřte mi, že já bych dal, když bych byl dal v Rakově, tak bych dal všechno pro to, aby jsme aspoň takovýhle stadionek měli. Novej, hezký, aby tam to zázemí bylo krásný, čistý, ale jo, je to potřeba. Ty lidi by měli přenastavit trošku to, ten mindset, že prostě to nejsou vyhozený peníze pro Boha, ale jdeš tomu klubovi, jak říkal Kuba, prostě trošku pomoct a myslím si, že v Pardubicím se bude hodit každá koruna a každá prodaná permanentka, když už konečně ten stadion mají po tolika letech, tak ať tam zůstanou a taky Pavel Černý prodloužil kontrakt a taky se musí z něčeho zaplatit. Jo? Já z něj úplně slyším to polský myšlení, protože jsem se bavil o vlastně kabelový televizi v Polsku s Michalem Papadopoulosem. Ještě když jsme tam natáčeli nějak kopal za Kravinu jako aktivní hráč a právě tohle to přesně říkal, že v Poláci mají nastavený tak, že platí televizi, platí permanentku a dávají ty peníze klubu. A nenadávají na to, ale dělá jim to dobře, že vlastně pomůžou finančně tomu klubu. Ne, že platí té televizi, ale že pomůžou tomu klubu, protože vyšší cena televizních práv, tohle to tady to a jde to do toho klubu. A z toho mají oni dobrý pocit. Tady u nás je to braný pořád trošičku jinak, že se chce platit za něco, co má být gratis. Napříč. Když seš u té televize, tak já to vidím u nás doma. Jo. Já přijedu k domů k babičce a k dědovi a děda pořád remcá, že se nemůže na nic dívat. Já mu říkám, proboha, vytáhni z kapsy ty peníze nebo z toho polštáře, kde je sušíš, nevím, co s nima děláš. A užij si tu televizi, užij si ten fotbal, prostě zaplať to, protože všude v Evropě to je normální. Jak říkáš, David, já v Polsku všichni mají prostě všechno vykoupené, co to jde, a aby mohli všechno sledovat, tak to prostě je a bez toho to nebude jako lepší. Kvality ty přenosů, kvality studií a tak dále. Je to na vzestupu. Tím myslím třeba vás dva, nebudeme se tady moc dlouho podlizovat, ale líbí se mi strašně, jak to děláte, líbí se mi, jak vypadají studia, když tam jste a tady to je prostě cesta. Ale říkám třeba to Polsko, ač mnohými Čechami podceňované, tak ty studia tam opravdu, to je kulturní událost a když jsme se bavili nakousem před podcastem téma Widzewa Łódź. Oni měli finanční problémy, spadli až někde do 4. a 5. ligy. Mezitím vybudovali krásný nový stadion pro 17 500. Hrál se tam, myslím, nějaký mistrovství mládežnický.
A oni to v té čtvrté lize vyprodali pernamentkama, což je jako že absolutní extrém, ale to je prostě úžasný. Jo? A oni ty lidi věděli, že prostě potřebují dobrý hráče, aby se dostali co nejrychleji nahoru. A tam byly opravdu skvělý kontrakty, chodili tam hráči, kteří si tam vydělali dobrý peníze. Do druhé ligy tam přišel právě Hany, že jo? Takže to je to. Vy jsou v prvním nebo v druhém? Ano, my jsme prvním hráli. Je, že jo. A že jsou zpátky na tam, kde je jejich místo, protože to je jeden z největších klubů, že jo. A takhle se to prostě dělá. Jo, jo. Já jsem měl možnost být na zápase Legie Slavie. To bylo třetí předkolo Evropské ligy, si myslím. Ano. A jako ty vole, wow. Co tam všechno bylo za posádku z televize, tak to jsem jako čuměl. No. Ten pomocný vůz, ve kterém se vozejí kamery, taková jenom vsuvka tady pracovní, tak ten byl velký jako náš hlavní přenosák, který dělá normálně jako Ligu mistrů. Oni tam měli dva takový velký. Spidercam, předtím byl obrovský dron, který bral detaily, strašně moc kamer, strašně moc lidí a je vidět, že tam jako jsou prachy a záleží jim na tom. No ale tak ten trh je samozřejmě 40 milionovej. 4x větší, že jo, tak ono si to není těžký spočítat. V finále mistrovství Evropy kouká 10 milionů lidí, no. To je trh jak kráva. Ale jasně, ale můžeš taky šetřit a můžeš to udělat za půlku. Ale ne, tam se jede prostě ve velkým. Chtějí to mít hezký a takhle to vypadá. No tak jako šetřit, že jo, tak to jsou samozřejmě potom jako podmínky, které si kladou kluby, jak ten produkt má vypadat, že jo, takže ono to je tož tam jako svázané asi smlouvama, takže úplně tak jako škudlit, kde se dá, si myslím, že asi úplně nejde, ale samozřejmě, když máš na to jako víc prostředků, tak se ti dělá ta paráda jako mnohem líp, než když vaříš z vody, no, to je jednoduchý. Všechno aktuality? Já. Tak ještě než půjdeme k Tomášovi, tak dáme nároďák. 17.6. další kvalifikační zápas proti Fajerským ostrovům. Hraje se u nich. Venkovní zápasy bývají dost ošidný. Já najdu kurzy, jak si stojíme. Půjde řekne dnešní změnu v nominaci. Jo, vypadl Ondra Linger. A místo něj jde Jaromír Zmrhal. Je v repre. Mm-hmm. Jo, jo. To je ten určitě ještě aktivní. Jo, dneska určitě budu aktivní. Fajerské ostrovy, Česko. 1-12-1, remíza 6-1, 1-22. Vítězství českého nároďáku. Asi bychom měli potvrdit a zvládnout roli favorita, i když já tady ten termín jako nechápu a nerozumím mu. Proč to jako je takhle debilně? Ale se mě, ne? Ne. Jaký je možnost tam najít jako jiný termín? Já nevím, asi udělám všechno pro to, abych tam našel. Takže jako termínovka je nabitá. Jako teďka vidíš, že kluci měli třeba týden volno. A potom jeden zápas, jako máš přátela. Do toho zase musí naskočit. No, právě. Ty skončíš ligu, jedeš na dovolenou. Takže bys to udělal hned po lize? No to nejde, protože se ti hraje finále Ligy mistrů ještě. No, tak vidíš. No, ale já bych to zrušil tady ten letní. A dal bych třeba protáhl bych v říjnu nebo v září něco. Ale tohle to je jako šílený úplně. Nebo přes Zoom los jako kamenušky. Jo, to je rozumný taky řešení, no. To si vyspělej, čověče. Ne, já nevím, já si myslím, že ty termíny, jako není to asi ideální, že, protože ty kluci si taky chtějí odpočinout, chtějí mít prostě chvíli klid, ale jako to jsme tady řešili už podle mě v tu dobu minulý rok, že ta termínovka je prostě tak extrémně nabitá, ještě když samozřejmě UEFA vymýšlela nějaký další zápasy navíc, aby to tam ještě víc nahňácalo, aby těch zápasů bylo víc, z toho samozřejmě plynou peníze, tak já si myslím, že už jako v tomhle tom jsme na hraně, jo. A hledat vždycky ty termíny. Jako bojím se toho, i vzhledem tomu, jak teďka prostě ty nejlepší hráči na světě podle mě jako mají vytížení, co týká jako tréninku, abys byl jako nejlepší top hráč, tak prostě jako oni valej furt, máš zápasy tak každý 3 dny, jako aby se ta hranice prostě jako nepřešvihla jeden čas. No, určitě. A jsme favoritem. Remizovali jsme v posledním zápase Moldavsku 0-0, to nebylo úplně dobrý. A Fajerské ostrovy taky remizovali Moldavsku. Fajerské ostrovy? Fajerské ostrovy. To se neřekne. Já myslím, že jo. 1-1. To je blízko teda. Máme se bát? Ne. Nemáme. Ne. Co? No neměli bychom a nebojíme se určitě. Takže já si myslím, že potvrdíme roli favorita a vyhrajeme. Výsledky Moldavska 1-1, 0-0. Budou padat góly? Já si myslím, že jo. Jako, koho jsi říkal výsledky? Moldavska. Jo.
To nevím. Po každý málo. My 3-1 a 0-0. Hmm. 3-1 s Polákům jsme dali. Mimochodem. Jaký to měl ohlas? Já jsem z toho měl obrovskou radost, protože jsem... Já jsem přijížděl na trénink po tom zápase opravdu s úsměvem na rtech, protože oni byli všichni, jak vždycky, sebevědomí a nahoře a ptali se mě, jak kdo bude hrát v útoku, když nepřijede Šik. Říkám, no to uvidíte. Spartanský duo přijede ve formě a budete to mít hodně těžký. No a potom Matty Cash byl zdemolovaný přes Juráska, to samý Gumny to bylo. A já si myslím, že tam to, ale já jsem to nějak četl, že tam to dostalo jako velkou šodu, teda ne? Vždycky. Tak tam je extrémní jako tlak na českou reprezentaci. Když si otevřete sociální sítě, jejich YouTube kanál Lončina z Piuka, všechny ty platformy, tak to prostě jsou neuvěřitelné dosahy. Jo? Tam, když oni tečí blok z reprezentace, tak to má 500 000 zhlédnutí, takže prostě to je super. No. A dostali kartáč, jako vždycky. No. Tam bylo vidět, že nečekali, že my na ně tak nastoupíme. Já jsem z toho měl obrovskou radost, protože to bylo perfektní výkon. Oni se z toho museli oklepat. Myslím si, že mají štěstí, že mají tak zkušeného trenéra, který to nějakým způsobem udržel v klidu a ten zápas doma zvládli. Takže myslím si, že jsou zase v klidu. No. 3 a víc gólů v zápase na Faerských ostrovech 1,67. A ještě zkusím najít vítězství našich o 2 góly. Handicap, dvojka. To mi přijde docela dobrá sázka. 1,65, že vyhrám o 2 góly. No zvládneme to. Ale ty vyhrál třeba víc gólů teda, no. Jediný, čeho se trochu jako bojím, takže fakt kluci byli, jestli polovina třeba, na dovolený, koupačka, all inclusive pobyty. Takže se přežrali, jo, myslíš? Nevím, ale vrátíš se prostě a za týden máš kvalifikační zápas. Jako nastavit tu kebuli na to? No, to nevím. Já mám tuhle zkušenost z loňského roku, kdy jsem jel na repre, vlastně měl jsem týden volno. Letos už bych to udělal jinak, kdybych měl třeba jenom týden, tak bych se celý týden udržoval, celý týden bych trénoval, domluvil bych si individuální trénink na celý týden, protože bohužel mě třeba ta hlava už maličko vypadla a hnedka na prvním tréninku jsem se zranil, takže byl jsem v dobré formě, samozřejmě ta sezóna loňská taky pro nás byla náročná, ale já se svýma třema startama reprezentačníma jsem se extrémně samozřejmě těšil. A budu se těšit vždycky, když ta šance bude. No, to máš o 3 víc než já, no. A dobře, od tebe. Jo, dobře. Já taky, jestli se nepočítají ty mládežnický. Ne, ale já si myslím, že kluci to musí prostě přijmout tak, jak to je. Je to reprezentace, je to nejvíc, co může být a je potřeba se zařídit podle toho tak, jak ty uznáš za vhodný. Ti kluci jsou všichni už zkušení, takže každý ví, co potřebuje. Já si myslím, že když tam jsou 2 týdny, tak to je v pohodě. Týden si třeba odjet na dovolenou, odpočnout si a potom už ten druhý týden se udržovat tak, abys prostě na ten další týden byl ready. Že? Kluci třeba z Vezemu to mají ideální, protože vystřízlivě jedou na repre. No. A potom mají taky strašně dlouhý volno. Já jsem dneska viděl, že Premier League začíná měsíc později než Česká liga. No, na konci srpna, ne? Takže třeba i pro nás nebo pro kluky z Čech, to je takový, že Rakov začíná třeba 18. teďka už. Jo, takže tam my máme taky spousta reprezentantů, takže oni jedou teďka na repre a ten tým už začíná. Že? Tak tam dostanou třeba 2 dny navíc, ale co to je? Že? To prostě To je problém těch soutěží, který třeba mají malý koeficient a musí začínat brzy, že jo? No, jako u té sezóny je nejhorší, jak končíš vlastně, tak ty jako před sebou už na tom konci jako valíš pořád nějaký ten balvan a víš, že ještě musíš fungovat, ale vlastně potom, jak jako vypneš, tak aspoň já jsem to tak měl, tak najednou to jako na tebe jako všechno úplně jako padne, vlastně si cítíš mnohem hůř, teda aspoň já jsem to tak měl, mnohem hůř než vlastně jako v průběhu toho konce té sezóny, jo. Že fakt to tělo úplně vypne, najednou jako začne jinak regenerovat, nemáš tam takový to jako napětí v těch svalech, takže je to potom jako těžký nastavit, jestli je teda pro tebe lepší si fakt jako odpočinout ten týden, nic nedělat. A nebo pokračovat v tom v nějakém jako nastavení, že já nevím, budeš mít dopoledne třeba nějaký lehký jako trénink, udržovačku,
ale to tělo vlastně jako nikdy nevypne. Jo. A teď, jako co se s tebou může jako dít potom. No. Proto říkám, to je debilní termín toho. Zrušit ho, vyhodit ho. Ale já věřím, že my ten zápas zvládneme, že kluci jako budou dobře nastavení. A že si dojdeme pro vítězství. A nebo že si odvezeme třeba tady Hyundai, protože Hyundai je partner český fotbalový reprezentace a taky partner našeho podcastu, takže jsem se ho takhle nenápadně tady snažil provázat. Tady vidíte třeba na YouTube, že tady máme model Ioniqu 5. Tak jak říkal David, ať už si pro ty body dojedeme, anebo si je odvezeme, tak věřím, že česká reprezentace bude slavit. Tak, hezky jsi to řekl. A jdeme na Tomáše. Já mám jednu zásadní otázku a pak skončím. No tak, jsem teda zvědavý. Jak jsi zbalil misku? Ježiš, mi to bylo, jako, že mě to vlastně, jako, že mě to překvapuje tohle, vlastně, a hlavně, že mi to nenapadne, to jsou tady Davida jako takový, ale... když to řeknu jako bulvárnější témat a David si tomu jako hodně libuje, jo. Povídej, přehádej. Ale všímáš si, jak trošičku zhrnul toho, jo, jako on se z toho normálně nervózní. Jo, nervózní. Nejsem nervózní, já byl na solárku, povídej, já si jdu psát. No, jak jsem zbalil misku, no. Tak bylo to romantické setkání na Instagramu, aha. Kde já to jsem... To měli taky, ale... My dva? No. No, tak naštěstí už jsem měl Katku teda. Jo. No, ne, tak co, dnešní doba je taková, prostě sociální sítě hýbou světem, takže já, když jsem sám vlk samotář ležel v polské Częstochowie a neměl jsem co dělat, tak jsem projížděl Instagram. Ne, já jsem Kateřinu znal z Instagramu už delší dobu. Byl jsem jejím velkým fanouškem, její krásy a všiml jsem si, že ta krásná mladá slečna dává občas i velice zajímavý obsah, když tam chtěla dát něco ducha plného a nejen třeba hlubší výstřih nebo fotku v plavkách. Ne, opravdu, všiml jsem si, že i když jsem slyšel, jak mluví a tak, tak mě to bylo velice sympatický. Počkal jsem si na ten moment, kdy dá na Instastories něco, kde nebude ona, kde na to nebude psát tisíc jiných borců, abych se v něm ztratil. Takže jsem zareagoval na něco, myslím, velmi hezkýho. A co to bylo? To nechceš říkat? Ne, to už říkat nebudu. Ne, to je nějaký, jako nějaký, ne, nějaký, ne, ticho. Nějaký, to je nějaký jako, asi duchovní citát nebo něco takového. No a napsal jsem a čekal jsem na odpověď, která nepřicházela. Já jsem v tu dobu neměl tu modrou fajfku a můj spoluhráč z Rakova ji měl, protože mu ji zařídili v Itálii, když hrál. A mu říkám, Sebastian, zaříď mi tu modrou fajfku, protože já potřebuji, mě jedna slečna odepsala, ona si toho bez toho nevšimne prostě. Takže jsme scháněli, no nepovedlo se. Shodou okolností mi nedávno dali sami od sebe, takže jsem cítil, že mě to potěšilo. Pozdě. Ale už pozdě, ale nepotřeboval jsem jí. No tak to jsem zvědavej, co z toho byl. Jo, odepsala pak sama, jo, nebo ještě tam... Za jak dlouho dobu? Maličko jsem musel ještě volajkovat starý fotky, jo, aby se toho všimla. Takže, okay. takže kdybyste, Davide, už asi nikdo vlastně z vás nepotřebujete, takže... Ne, nepotřebujeme, no, je to zajímavý návod pro ostatní. Jo, jako jo, kdybyste někdo... Tutoriál. Jo, tutoriál. Jak získat někoho, kdo má velký dosahy na Instagramu, tak si je trošku níž a zkusit to olejkovat aspoň. To už je prostě poslední. A za jak dlouho to odepsala teda? No asi za 25 dní. 25 dní, jako měsíčně. Jo, asi. Na 25 dní, 6 hodin, 12 minut. No. Takže jsme seděli ještě s mým bývalým spoluhráčem Danielem Bartlem na večeři v Częstochowie a najednou mi začal brnět telefon a podíval jsem se a normálně mi buší srdce ještě teďka, ty bogo, když se na to vzpomenu, takže. A já mu říkám, Denny, komu na mě odpověděla? A Denny, a kdo? Denny je takový rodinný týpek, on tady to vůbec neřeší. A kdo? Říkám, no Katka. Já mu říkám, jaká Katka, ty vole. Jsem mu to ukázal a on říká, prosím tě, přestaň, ty vole, nech to bejt, ty vole, prostě to je, no, neřeš to. No ale dali jsme se do hluboké konverzace, začali jsme si volat a jel jsem sem, když jsem měl pauzu, já jsem byl tenkrát zraněný. Rakův hrál kvalifikace o Evropskou konferenční ligu, pardon, a letěli akorát do Ruska.
do, zapomněl jsem teďka tým, s kým hráli, bylo mi to v tu chvíli úplně jedno, protože já jsem jel prostě na své randíčko do Prahy a jel jsem si to užít. Kovacevič tenkrát chytil ve 120. minutě penaltu, kluci postoupili, dostali jsme volný víkend, já jsem si mohl zůstat ještě další dny v Praze v Čechách, takže jsme stihli ještě 2-3 randíčka a za nějaký čas Kateřina se stěhovala z Prahy do Čenstochové a myslím si, že to ukazuje, že taky mám něco do sebe. Jo, tak jako to, samozřejmě. Tam... Mám aspoň velký srdce, že jo? A hlavně jsem na podcastu si přijel jako otec, že, což ukazuje samozřejmě, ano, že, ano. Že to funguje dál, ano. Že to byla správná volba. Jo, byla ta nejlepší volba v mém životě. Jsem za Kateřinu strašně moc šťastný. Jsem šťastný za našeho syna Antonína a žijeme krásný život a opravdu jsem za to obrovsky vděčný. Tak to prostě mělo být a možná třeba i to moje zranění, který jsem měl dlouhodobý, tak mě dalo tady tu možnost potkat tady tu úžasnou ženu. Já jsem skončil, v pohodě. Já mám všechno. No, tak jdeme teďka spíš po těch fotbalových krocích, Davide. Nahoď to. To je celkově, ten tvůj příběh je jako hrozně zajímavý. Hradecký odchovanec. Byl jsi dorostu s Tomášem Holešem, ano. S Jardou Zeleným. Kdo tam ještě byl další? S Tomášem Koubkem. Tomáš Koubek taky. Dobrá generace. Proč nebyla v Hradci? Proč jsem nedostal šanci v Hradci? Nebo? Celkově vlastně jako... Proč jste se neudrželi v Hradci a neudělali jako velký úspěch spolu dresu Otroku? Jo, tak kluci měli v tu dobu o dost víc kvality, než jsem měl já, takže oni se rozstřelili do světa. Ale na druhou stranu Jarda Zelený tu cestu taky neměl jako úplně jednoduchou. V Hradci jednu chvíli byl, myslím si, že nechtěný a zvolil těžký krok a odešel do Karviné. A toho si myslím zocelil a udělal taky a dělá dál úžasnou kariéru. Já jsem jako jeho velký fanoušek. Kluci, že jo, Tomáš Koubek. Tak... Půjde taky. Já ne, jsem jeho fanoušek. Mě to je prostě prachbídnej klikař. A jako mu to klidně řeknu. Dneska večer. takže kluci, samozřejmě Tomáš Koubek. Tomáš Holeš taky měli kvalitu, šli nám do ligy. A já to musím přiznat, tak jak to bylo. Já jsem tu kvalitu úplně takovou neměl. Ani nebyl tam nikdo, kdo by to jako viděl. Že by tam ve mně něco v budoucnu mohlo být, což to ukázalo, že asi třeba něco je. Já jsem v těch kolem těch 20 let byl prostě jenom vysoký. A držel jsi tehdy na sobě? Jakože držel? Držel jsem hodně, byl jsem poctivý, dával jsem tomu fotbalu. To, co jsem věděl, že můžu dělat, tak jsem dělal. Samozřejmě nebylo to to, co vím dneska, ale to je prostě nějaká cesta a prostě nějaký rozvoj. Ale říkám, jako byl jsem v té šatně v Královéhradecký, přišel jsem tam, seděl tam Milan Fukal, byli tam Pavel Černý a skvělí hráči a já jsem byl fakt jako špatný. Sám vidím, když dneska přijdou mladí někteří a třeba cítím, že oni na to úplně moc nemají a vidím, jak se s tím stresujou. Úplně si vzpomínám na to, jak jsem se stresoval já a já to nemám nikomu za zlý, ale ještě to byly ty časy, kdy prostě úplně mladí to neměli jednoduchý. Takže já jsem jako třeba nějakou pomoc úplně, neříkám, že by po mě někdo šlapal nebo tak, ale kluci viděli, že prostě jsem trošku možná slabší, tak mě třeba nikdo moc nepomohl a nikomu to nemám za zlý, ale já, když dneska přijde můj do mýho týmu, jak je mladý, tak prostě snažím se mu dát maximální podporu, protože vím, že ne každý je okamžitě sebevědomý týpek, který přijde rozrazí dveře a dovolí si to, co by si dovolil u sebe. A vždycky říkám, kluci, snažte se dělat to, co děláte u sebe, protože to vás dovedlo sem a uvidíme, jak to bude. Že? Jo, je pravda, že třeba prostě jako ten talent u toho kluka, nebo to, v čem by mohl být prostě v tom fotbale úspěšný, v tom mladém věku jako nejseš často schopný rozklíčovat. Něco vlastně přijde až to, jak navážeš právě nějaké jako zkušenosti i třeba tím, že přijdeš do toho týmu těch jako, když to řeknu, dospělých hráčů, který už něco umějí a ty vlastně jako od nich v tom tréninku čerpáš nějaké věci, vidíš, jak to dělají. I vlastně ta příprava třeba jako mimo tréninková, tam musím říct, že když jsem viděl ty hráče, jako jak
nevím, jestli jako úplně se jako o sebe starají, to se není to, co chci říct, ale spíš jako jak trénujou, že to byly věci, které jsem neznal, nikdo mě třeba dřív jako neukázal, nevěděl jsem, že takovýhle možnosti jsou na to, aby se třeba zlepšil, a odtamtud jako čerpáš a postupně jdeš nahoru, takže jako rozpoznat potom u někoho, kdo třeba v tom mladém věku v 18, 19 jako se dostane do Ačka třeba a je jako v porovnání s těma ostatníma dřevák, tak v tu chvíli tak může vypadat. Ale jako ten hráč se potom jako profiluje a někomu to může jít jako potom samozřejmě extrémně rychle, někomu to může trvat díl. Takže jako lámat hůl nad někým si myslím, že je vždycky hodně brzo a myslím, že třeba asi takhle jste nějak myslel, že ten tvůj příklad toho, že třeba tehdy ta výkonnost nebyla, ale teďka mají za sebou jako velký úspěchy, což je jako dobrý. No. Zase na druhou stranu, já jsem byl jeden z kapitánů 19, která vyhrála český titul, jo, což bylo po 25 letech pro Hradec tenkrát. Jo. Porazili jsme Spartu, Slavii, všechny jsme nechali za sebou. Samozřejmě ten ročník 92 byl tehdy silný, takže kluci ze Sparty už dávno hráli v Ačku, ale my jsme si toho tenkrát neuvěřitelně vážili. Samozřejmě jsme si všichni mysleli... 9-2, to byl Láďa Krejčí, jo? Ano, Skaly a tak dále. Pavelka? Nebo ten byl starší o rok? Ten je, myslím, starší. To je 9-1. Takže my jsme si mysleli, že jdeme hrát ligu okamžitě, že jo? Tak někteří z nás, včetně mě, nějakým způsobem narazili, museli jsme to vzít přes ČFL. Já jsem šel do Hlavice, kde jsme mimochodem hráli proti Podimu, on se to určitě nepamatuje, ale hráli jsme proti Spartě B. Takže určitě to pro něj musel být obrovský zážitek, když se Spartou Praha přijel na hřiště SK Hlavice, která má 250 obyvatel. A rozměry hřiště tak 60 na 20. Ty jsem hrál, jo? Jo, no, to je asi je vidět, na jaký úrovni jsem byl, že se mě nepamatuje. Já si to pamatuju, protože v mý kariéře to byl jeden takových ze zásadních nebo zásadnějších 14 dní zajímavých, který se nakonec vygradovali zápasem v Hlavici, jo? Já to asi nechci rozvádět, ale já si to bude pamatuju kvůli tomu. Jo. Proč? Já si to pamatuju. No, myslím, že jsme vyhráli 4-0, já jsem byl hat-trick. A do Ačka jsem si, jako ať jsem byl hráč Ačka, tak jsem další týden už by bylo zakázáno jít i za to Bčko teda. No, byl tam takový nějaký, já to asi nechci rozvádět, ale já právě proto si to pamatuju, protože to mělo nějaké návaznosti a já vím, že jsem do toho jako Bčko chodil. Aha, tak vidíš, tak to je zajímavý. Takže ty jsi dal hat-trick a pikal si za to, jo? Já jsem dal hat-trick a ten další, ten už mi jako řekli, za Bčko nejdeš, by se jako o tom začalo trošku psát, protože na tom mým postu se tam tehdy úplně jako nedařilo, proč vlastně já nedostanu třeba tu šanci zase. No, tak už jsem pak nešel za to Bčko další týden. Super, takže Hlavice, Přebíšov, Kolín, Roudnice, Myšák a Viktorka Žižkov. Žižkov. Na který tady z těch angažmá, těch menších, vzpomínáš nejradši? Každý angažmá mě opravdu něco dalo. Dneska jsem projížděl Kolínem, jsem přijel vlakem do Prahy, tak jsem projížděl Kolínem a na to angažmá asi vzpomínám jako nejmíň. Tenkrát oni vzali, no vlastně postoupili do druhé ligy. My jsme tam jako hráči z Roudnice s majitelem Roudnice přišli, protože potřebovali nějakého dalšího silného partnera. Takže jsme tam šli hrát druhou ligu. Já jsem tenkrát, pamatuju, jsem byl v Chorvatsku na dovolený a volali mi, že jdeme do Kolína. Já jsem s toho byl nadšený, tak čekal jsem na to, že se konečně udělám ten krok, že budu konečně hrát tu druhou nejvyšší soutěž. Tu profesionální druhou nejvyšší soutěž, pak jsem zjistil, že moc jako profesionální není, takže jsem musel začít pracovat i v Lajsportu, nebo dál jsem pokračoval v práci v Lajsportu. No ale co, byly tam krásné angažma, když jsem hrál třeba v Přivýšově, krásně jsem se tam nějakým způsobem ustabilizoval, vydělovali jsme si tam docela slušný peníze na tu dobu, mohl jsem dělat i tu svoji práci. Takže... Byl jsi tam s Davidem Hovorkou? Ne. Ne. Tak David Hovorka byl hráč Hradce a chodil tam asi předpokládám na farmu. Takže, to si zase pamatuju, já jsme hráli v Přelíšově a Agadži hrál stopera. Já si nejsem jistý, jestli už za mě to farma asi nebyla. Takže my jsme tam měli slušnou partu, užili jsme si to, to bylo super. No a v tu chvíli já jsem byl na takových křižovatce mý kariéry, kdy já už jsem, bylo to tam všechno super,
fakt jsem si to tam užil, ale já jsem prostě už dál hrát takovýhle fotbal nechtěl. Já jsem sněl o profesionálním fotbale, který bude vypadat tak, jak vypadá dnes, ale nevěděl jsem to, že to tak bude. A už jsem byl domluvený vlastně u nás v Kostelci na Torlicí s krajským přeborem, že vezmu slušnou práci, dobrou pozici v dobrý firmě. No, budu mít na starosti zahraniční obchod a budu tam třeba trénovat děti a hrát fotbal. No a v tu chvíli za mnou přišel, v tomhle momentě za mnou přišel trenér Pilný po posledním zápase. Já jsem seděl, doufám, že to tady můžu říct, tam, nevím, jestli jste, ty víš, jak to vypadá v Přelišově. To je vesnička, která vlastně, no klasická, klasický vesnický hřiště, no kabiny, který prostě, to tam se ani nevejde jako celý jeden celý tým, to je kabina pro 12 lidí. Sedím po zápase s klukama, tradice, pivečko, klobáska nebo něco z grilu. Light. Takže pohoda. Klobáska light. Jo, samozřejmě nealkoholický pivo. Ano. A v tu chvíli, když jsem si krásně natíral hořčici na tu klobásku a chtěl jsem si kousnout, tak za mnou přišel trenér Pilný. Já jsem mu říkám, trenér, já se omlouvám, prosím tě, pojď v klidu, já tomu hloupé v klidu rozumím. To by dal tři klidně. A říká mi, Petra, strašně se mě líbil v tenhle tempu rok a myslím si, že to je ten čas, aby si se vrátil do Hradce, aby si zkusil přípravu a uvidíme. Mně se tenkrát ta příprava, myslím si, dost slušně konečně povedla. Byl jsem sám sebou, hrál jsem dobrý fotbal v přípravě. Po posledním zápase přišel Pavel Krmaš. Tím pádem byli 4 stopeři v Hradci a mě si zavolali na konec přípravy a řekli mi, že sportovně si to vyhrál, ale bohužel musíme z ekonomického hlediska tě poslat na hostování. Dej vědět, jestli něco máš nebo jestli něco máme schánět, ale určitě v zimě si tě zavoláme vlastně na přípravu. No a od té doby vlastně jsem s Hradcem v kontaktu nebyl, až nedávno se mě Hradec pozval, jestli bych se náhodou nechtěl na arenu vrátit, což bylo taky takový krásný, jako zatočení kola. Aha. Takže jsem na vydělali další kontakt čekal 8 let. A třeba půlku stadionu, že vydělali no, kontraktu. Jeden skybox. Jižní tribuna je dvoje. 15% ve fanshopu. Ne, byl jsem, můžu vám upřímně říct, že mě to potěšilo, protože furt k tomu Hradci mám vztah. Děravě byl určitě nadšený, že by mohl jezdit blízko na zápas, ale samozřejmě jsme v nějaký teďka jiný pozici těch kariér a v tuto chvíli je to vlastně nemožný, ale říkám děkuju, že jsem se toho dočkal, že vlastně ten můj klub, ve kterém jsem vždycky snil, že tam jednou budu hrát. Hrál jsem tam jeden zápas za Vyšehrad. No, byli jsme nejhorší prostě tým celý soutěže. Povedlo se mi to dvakrát v té druhé lize. Jednou to bylo s Kolínem a druhý s Vyšehradem, takže se mě asi nedivíte, že jsem chtěl prostě jít do toho krajského přeboru, až prostě skončit. Ale naštěstí se to oklikou nějakým způsobem dostalo tady na Vektorku Žižkov, kde jsme hráli krásný fotbal. Zdeněk Hašek, výborný trenér. Doufám, že se na mě nebude zlobit, ale měl tehda nějakým způsobem problémy. Já tu fotbalovou kariéru, trenerskou kariéru nemohl dál v ní pokračovat, ale myslím si, že je jako jeden z největších odborníků na fotbal, který tady máme. No, já se obal tu skladna, no. No. Tréninky měly jako dobrý spát. Já jsem pod ním nehrál zápasy teda, ale pár tréninků jsem pod ním měl. Musím říct, že jako na hřišti to vypadalo dobře. No. No. Takže Viktorka? Viktorka Žižkov, postup ze třetí ligy do druhé, nabídka na prodloužení smlouvy, ale už v tu dobu tady za mnou jezdili lidi z Rakova. Jestli to mám, to je třetiligový Rakův a skautoval asi zápasy. No já právě osobně na ten zlom teda upřímně čekám, že těch 15 minut, jako, kde se tady tohoto jako, jak se to jako protnulo vlastně. No. A to se protnulo tak, že hledali vysokého silného stopera. Já jsem v tu dobu ještě tak silný nebyl, ale vysoký jsem byl. takže hledali středního obránce do tříčlenného obráncového systému. A byl tam sportovní ředitel český David Balda, který mě znal, nadhodil moje jméno.
trenérovi jsem se líbil, trenér Papšun podepsal měsíc přede mnou a takhle to dopadlo. Lámali mě, já jsem nechtěl, já jsem konečně viděl tu vidinu, že se tady cítím dobře v těch Čechách a že konečně můžu třeba něco dokázat. A Viktorka Žižkov, to je prostě srdcovka. Takže... No a teď mi, a to mi řekni třeba. Utáhli. No právě, jako, ale byl to finanční jako velký rozdíl? Byl, no. Jo. Byl. Jako třeba double skoro, jo? Byl to trošičku víc než double, takže to pro mě bylo zásadní, bylo to v čistým, že jsem double zaměstnanec, takže to bylo další plus, takže to v chvíli to bylo možná trošku ještě víc, ale nejvíc, kterou upřímně vám řeknu, ambice, prostě ta vize. Ten projekt jako vypadal dobře, prostě, jo? Nemám teďka u sebe telefon, ukázal bych vám e-mail. Máš na nabíječce, no. Jasný. Díky, Kubo, na nabíječku. Ty, já ti taky nabízel a vypíkl. ambice, no, vize, organizace. Naštěstí mě neukázali stadion, ale jak říkám, hrál jsem jako na horších stadionech, takže jsem skromný klub z vesnice, takže jsem tam jel za tím, že fakt do těch 3 let budeme hrát ligu a ono to dopadlo. Ale právě o tom, to mi přijde jako fakt zajímavý, že musím říct, že těch jako ambiciozních klubů a ambiciozních projektů jsem jako za tu svoji kariéru jako slyšel hodně, když mi říkali, hele, pojď sem, ať to byl i jako Sokolov, vím, že i tehdy Hradec, prostě, když jsem byl ještě jako mladý, tak chodili s tím, že mají jako velký plány, ale... Skutek utek. Právě ta realita, tak se to jako nepovedlo, prostě jo, takže já tady jako oceňuju to zapěr, že ty si tou cestou šel a ještě samozřejmě jako dobře pro tebe, že ten projekt byl evidentně jako správně nastavený, že se vám to jako povedlo ten klub dostat prostě jako na takovou úroveň, to je fakt jako pohádka, no. To je dobrý. Jo, takže ambice tě zlákaly? Na prachy, říkal. A prachy, hlavně prachy, který chodí 10. na čas. Já jsem na tady to moc nebyl zvyklý. Jinak, jestli nás poslouchá někdo z Kolína, tak mě dlužíte ještě 2 vyplaty, tak doufám, že třeba se to může ještě nějakým způsobem srovnat. To je ještě dobře podle mě, jako v Čechách, jestli ti za tady angažmá, může jenom 2 vyplaty, klobouk dolů. Co to pošlou teďka? Jestli to pošlete, tak vybereme s klukama nějaký projekt charitativní a rovnou to tam dáme. Hezký. A nebo Davidovi na vlasy to dáme. Ty, tak to druhý zlej dneska. A to by nestačilo, kámo. Tak ta částka, kterou mě vysej, tak to by stačilo na hodně malý políčko. Musím, na hlavičce. Tak vepředu biznisu zábava, no. Musíme vybrat víc, ale... Já možná a ty moje by to možná stačilo. Pojď do Turecka, jo, tak to by kouty zalepit, no. 28 možná, no. U mě to by to bylo těžší. Každopádně Rakův vlastní miliardář. Michal... Švěrčevsky? Řekl to perfektně. Fakt jo? Ano. Hustý. Mně se líbí, že jako máš prachy, ale jdeš jako postupně. Nekoupíš si velký klub, ale takhle to buduješ. Je to fakt jako strašně zajímavý. Nejsou to tak nějaký jako rychlý prachy. Jde s těma ambicema, baví ho ten růst toho klubu. Jaký on jako je mimo business? Velice skromný člověk, mimo biznis. No, tak to krásně zapadá do sebe. Je z toho města a měl nádhernou emotivní řeč, kdy jsme postoupili do extraklasy, byla samozřejmě oslavy a afterparty. A on tam měl vlastně před těma sponzorama a před náma, před všema měl krásnou emotivní řeč, kde říká, když mě bylo, myslím, že 14 nebo 15, byl jsem na posledním zápase extraklasy, kdy hrál Rakov. To je před nějakýma 20 rokama. Samozřejmě, jestli někdy něco řeknu špatně, protože já jsem nasáklý tak tou polštinou, takže jo, někdy skloňování. Jo, David, já jsme zvyklí. takže on řekl... já to dneska schytávám, sakra. Ale já vás poslouchám a ty to schytáváš docela často. Nevím proč. Já taky ne. Často je to jako vlastně v mém podání chvála, jenom to prostě ano, pro diváky, když já se znají třeba tak jako dobře nevyzní. No. Jakože teda si chválil můj účes, jo? No, je to v tom skrytý prostě, no. Jo, dobře. Je to láska. Jsi však ženská, mluvíme ty řádky. Takže ten Michal Švěrčevský tam řekl, že byl jsem na tomhle posledním zápase a řekl jsem si, že jednou vybuduju takovou firmu, která koupí klub a dostane ho zpátky do extraklasy. Možná si vymýšlel, ale jak jsem ho poznal já, tak tomu dost věřím, protože on je prostě vizionář.
on prostě fakt ty sny mění v realitu a to ukazuje ten celý projekt. Jako, jak říkáš, on by si mohl koupit Legii Varšava, on by mohl jít jinam. Určitě by ho to lákalo z toho pohledu. On mě to tenkrát říkal, když jsem prodlužoval moji poslední smlouvu ještě ve druhé lize, tak já mu říkám, ale pane Michale, budete tady dál? A on, že se tenkrát spekulovalo, že by třeba tu Legii koupil. Říká, Tome, upřímně by mě lákala Legie z pohledu, že prostě můj sen je hrát Ligu mistrů. A prostě teďka má šanci, i když třeba ta šance je malá, uvidíme, ale má šanci prostě s tím Rakovem zahrát aspoň tou kvalifikaci o Ligu mistrů, což prostě je úžasný. Jako. Ale já vlastně u tohohle asi chápu tu cestu. V podstatě, že tím, že začínáš jako u toho klubu takhle malýho, tak tam nemáš třeba jako tolik různý administrativy. Ty procesy jsou vlastně ve finále jako strašně jednoduchý na té třetí ligový úrovni. A ty v podstatě jako postupuješ dál a vlastně jako stavíš ty další patra, ale máš je pod kontrolou, víš, jak to funguje. Když přijdeš do nějakého klubu, který šlape, tak ty nejsi schopný vyměnit tam najednou 40 zaměstnanců a nastavit něco nového. Ty vlastně potom musíš už v těch zaběhlých kolejích třeba dělat nějaký změny, které jsou podle mě jako mnohem složitější, než to takhle stavět. Takže já jako chápu, že ten klub je v podstatě jako úspěšný, pokud ten člověk má nějakou vizi a je šikovnej a dokáže ty procesy jako nastavit od začátku správně, tak se mu na tom potom jako strašně jako lehce staví. A aspoň takhle mi to přijde, to mi klidně jako ty můžeš vyvrátit, že to třeba tak není, ale že prostě ten klub má teďka jako jasně daný řád cíl a v podstatě každý ten jako kariérní posun toho klubu je jako velmi rychle jako snadný doplnit. Jo. Jo? Že prostě OK, přidáš pár lidí, ale do nějakého procesu, který už funguje. A nejsou tam nastaveny žádný jako špatný mechanismy, špatný principy, který vlastně to napravování stojí jako mnohem víc času a samozřejmě i peněz. Jo? Protože ne každý člověk potom se ti jako podaří trefit. Že jo? Je to tak, je to o lidech. Hmm. A oni měli ten prostor si ty lidi prostě vybudovat. Ten klub tvoří lidi, kteří vědí, jaký mají cíl a od té třetí ligy si za tím cílem pomaličku jdou. Nejdůležitější člověk, který je uvnitř klubu po majiteli je, teď už byl, musím říct, že trenér skončil, že Marek Papšun. Prostě si vemete to taky. On si nevzal velký jméno. On si dělal opravdu, hledal toho trenéra, který mu bude pasovat. To nebyl trenér, který ho on najmul nebo dal mu práci za 5 minut po SMS-ce, jak se občas v některých klubách děje v emocích, ale ten trenér prošel 7-hodinovým jako nějakým meetingem, nějakým pohovorem, kde on prošel pohovorem s psychologem, kde musel nastínit kompletně svoji vizi, jak to bude dělat. Takže on samozřejmě ví. To už je hodně sofistikovaný na třetí ligu, ty vole. Počkej, tak. No ty jo, to je hustý. On ví, ten majitel ví prostě, jak stvořit úspěšný biznis a některé ty fragmenty, prostě spousta těch fragmentů využívá v tom fotbale a uvěřil tomu Papšunovi, který byl dějepisář, který normálně chodil do školy, udělal učitele a on ho přemluvil na to, když on ještě normálně ani v té škole neskončil. On se bál, že třeba to nedopadne, víš, no tak jasný, nechal si zadní vrátka, dal si neplacený volno, pardon, a jel do té Čenstochový se svýma třema jako kamarádama de facto, asistent, trenér golmanů. Školník. Školník, kuchářka. A paní uklízečka. Ne, ale už to, když jsme u toho štábu, jo, tak když jsem tam, já tam přišel, tak pro mě to bylo super, protože já jsem tady nezažil nic prostě, tak jak třeba ty, Kubo, na topový úrovni. Já jsem tam přijel a byl tam hlavní trenér, asistent trenéra, trenér golmanů, fyzioterapeut, masér a vedoucí mužstva. Takže dejme tomu nějakých 6 lidí. A dneska Marek Papšun měl štáb, který měl 18 lidí. Prostě několik asistentů, máme vlastního kuchaře, máme dva vlastní greenkeepery. To prostě je jako strašně obrovský progres, který ten klub jako tím, že byl takhle nízko, tak on to jako se naučil, ale samozřejmě ten klub, ten rozvoj toho klubu, rozvoj toho týmu byl strašně rychlej, že některý jako části toho klubu to nestíhali. Infrastruktura, tragédie. Prostě čekali jsme na 2 roky na stadion a potom jsme přijeli a bylo tam tohle, co tam je. Já se z toho směju, ono dneska, když už tam přijedete, tak byste si to užili prostě, je to v pohodě prostě, je to skromný, ale je to nějakým způsobem v pohodě. Je tam dobrá atmosféra, když se hraje v noci, tak to nebo večer, tak to ještě. Není vidět ta tramvaj, co tam takhle projíždí.
No ale prostě lidi. Lidi a nějakým způsobem takovej ten... Dobře, a teďka, na branku, no. Ten trenér tam byl celou dobu. Nespadne to jako vlastně bez něj? No, novým trenérem Rakova je David Švarga, který mu 3 roky dělal asistenta. Je to jeden z nejvíc talentovaných trenérů, který jsem potkal. Má obrovský jako know-how. Já jsem s ním měl, k němu mám velmi blízko, protože on vlastně měl na starosti defenzivní fázi, takže my jsme s ním strávili spousta... Když to byl trenér na defenzivu? Ano, ano. Staral se o nás jako o obránce, že my jsme s ním měli individuální analýzy vlastně typově přes defenzivu. Používali jsme hodně i vlastně Manchester City, videa z Manchester City, nejenom plusy, ale taky jsme si ukazovali, že i oni dokáží udělat chybu, protože my se fakt snažíme, doufám, že to nebude znít blbě, ale snažíme se hrát prostě podobně jako oni. Máme nejvíc zisku míčů na soupeřové polovině, snažíme se hrát extrémně vysoko tou obranou, takže s ním to bylo super, že vlastně si to fakt krásně všechno bylo to zanalyzovaný, i tréninky, že jo, když potřeboval, přišel si za ním, on ti vytáhl prostě analýzu tvýho tréninku, na čem máš třeba pracovat a tak, takže to, já si myslím, že to bude šlapat dobře. Myslím si, že bude určitě chybět to charisma toho šéfa, protože vlastně Papšun je obrovský šéf, opravdu, a Papšun nebyl jenom trenér. To jsem zvědavý, jak to bude probíhat dál v klubu, protože Papšun byl, to byl jako Ferguson prostě. Papšun byl GM, byl prostě organizoval různý soustředění, všechno šlo přes něj prostě. Já si pamatuju, když jsme hráli tady se Slaví, tak se mě náš vedoucí mužstva ptal, jestli mám tady někoho kontakt třeba od někoho z reprezentace nebo tak. No tak oni mu pak naposílali tady různý hotely a tak a on se na to díval, sem jedeme, tady se mi to líbí. Prostě, tady to bude hezký. Takže prostě takový generál. Generál. Protože jako to na mě takhle jako působil. Když někam přišel, tak bylo ticho a čekalo se, co řekne. Jo. Jednu chvíli bylo, to už bylo moc. On taky prošel jako obrovským progresem jako člověk, protože kdyby to takhle pokračovalo dál, tak s ním nikdo nepracuje. Jo? Ale jednu chvíli to bylo tak, že jsme seděli všichni na obědě a čekali všichni, až dojí prostě. Jo, to jsem četl, to byl ten rozhovor s Danem Bartlem. Víš, to bylo už takový... To bylo už takový na hraně, ale teďka prostě on to pochopil, pár lidí ztratil po té cestě, tam se protočilo, teď jsem myslel jako trenéry, někteří odešli a to byli dobří trenéři, jo. Protože nezvládli tu jeho náročnost? Přesně tak, nezvládli ten tlak a prostě ten drive, to tempo prostě. On je od 7 do 9 do večera v klubě prostě. Já si myslím, že i to je důvod, že má mladou... Ne, má mladou ženu, takže já si myslím, že i to je důvod, že chce si chviličku odpočnout a chviličku vypnout a počkat se na nový angažmá, no. Protože takovýhle tempo to nemůžeš prostě vydržet dlouho, no. A on to vydržel dost dlouho, si myslím. Jo, ale to je hoříš, no. Takže nikam nejde? Zatím se neví teda. No, můj osobní názor je, že buď veme nějakou lukrativní nabídku v Polsku. De facto ona je jenom jedna, ale taková, že všem spadla brada, když se to rozkřiklo. Ale nebo si myslím, že počká na reprezentaci. Nepřeju reprezentaci Polska nic zlého, ale takový z toho mám pocit, že to je budoucí trenér reprezentace. Ten režim je tam trošičku jiný u národňáků. Jestli by si chtěl odpočinout lehce od té denní rutiny, denní dřiny. Okay. Něco jsem slyšel, že je ve hře Olympiakos Pireus. Myslím si, že i kvůli tomu podepsal řeckýho... No, tam bych mu to asi nepřál. Teda jako z důvodu... Tady ten režim by nezvládl, řekl bych. Já nevím, jak se jmenuje ten majitel. Marinakis, myslím. No, tam je to takový, že jako tam přijdeš s taškou a než si ji vybalíš, vole, tak taky můžeš být na cestě domů. No. Takže to... Tam je to hodně divoký, ale samozřejmě takhle, ten klub má v Řecku jako obrovskou podporu, skvělý zázemí, staďák, perfektní finanční možnosti, že si tam dokážeš prostě přitáhnout velký jména, já tam teďka byl i Marcelo. Že jo? Takže, a tak jenom chvíli, chvíli si nevybalil ani, ale jo, tak jako klub to má jako velký zvuk, ale zase právě, jak ty říkáš, tohoto trenéra, i co si prošel teďka nějakou jako koncepční prací, tak nevím, jestli by tam na to dostal jako tolik času. Jo. No. Ale třeba to tam funguje možná už lehce jinak. No. A taky jeho štáb zůstává v Częstochowie, takže on by si musel budovat nový tým, tím, že neumí jazyk, takže ty pro ně to bude všechno těžký. Aha, jako. Tak to asi bude v tom Polsku. Počkej, on neuměl jazyk? Ne.
Když jste tam měli Bambilionce Zinců? No, my jsme měli, já jsem se občas zaposlouchal do toho při taktický přípravě, jak překládají, tak vlastně myslím si, že to bylo v pohodě, že trenér prostě mluvil polsky, všichni cizinci se museli učit polsky, chodili na tu polštinu, ale samozřejmě ne každý se chce učit, ale Řekové se naučili polsky třeba, Papa Nikolaou se naučil perfektně a ten překládá Svarnasovi, takže máme vždycky jeden roh je anglický, druhý roh je španělský, jeho asistenti umějí, takže on ale je to škoda, myslím si, že kdyby uměl a ten jeho, to jeho charisma z toho přednesu, to, jak o tom fotbale mluví, jak do tebe dokáže prostě do té hlavy se dostat, tak ještě by, jako to je fakt skvělej trenér. Mm-hmm. Skvělej trenér, skvělá persona, psycholog, charisma. Já jsem na takovýhleho člověka ve své kariéře čekal, protože to je fakt jako boss, leader. No. Mluvíš o něm hrozně hezky, kdyby jsi měl vypíchnout jednu věc, čím se tě jako získal nejvíc. Co to bude? Tím, že on byl vždycky konkrétní, vždycky byl, vždycky sám jako první tvrdě pracoval a vždycky prostě byl takovej konzistentní. Vždycky prostě, i když nebyl přišel... náladový, jo? Vůbec. No, to byl, tě, byl extrémně náladový, samozřejmě, ale co se týče práce, tak ta práce byla vždycky konzistentní, vždycky prostě. Tam my jsme udělali titul, tak samozřejmě teďka se to ještě nějakým způsobem, teď už se to samozřejmě nějakým způsobem maličko to opadlo, ale když se na to dívám za těch 7 let, tak prostě vždycky po každém úspěchu i po každý porážce jsme pracovali de facto stejně, konsekventně a myslím si, že to nám dalo takovýhle velký úspěch, že jsme měli ty krátkodobý cíle, že jsme se vždycky dokázali soustředit na ten nejbližší zápas a ještě teď už samozřejmě poslední 2 sezóny jsme museli říct, že hrajeme o titul, o co jiného, ale když ještě to na to úplně třeba nebylo, tak jsme neříkali, že budeme hrát první 6 nebo první 8, co to je, pro boha, co to je za ambice. Prostě tak neříkej nic, v klidu, jdeme prostě vyhrát každý nejbližší zápas a postupně uvidíme, co to bude, ale mě kdyby někdo řekl před sezónou, no tak kluci, přišlo by vedení a řekli by mi kluci, tak aspoň toto 8. místo, tak já prostě se zbalím a jdu pryč prostě. A kdy začal být na hrušce ten trenér? Po postupu do té druhé nejvyšší soutěže. Do druhý? Mm-hmm, tam to bylo nejhorší, si myslím. Aha. A i po postupu do extraklasy. Vždycky to bylo takový, že já na to mám, ale vy prostě musíte ze sebe dát trošku víc. A vždycky to bylo takový, že my jsme vám tady dali všechno. Vy měli jste všechny analýzy, všechno, ale to už potom bylo na vás prostě. A to se chviličku muselo, jo, ten trenér musel udělat jako takový lidský progres. A dneska myslím si, že a to říkám z pozice, kdy třeba jsem minulou sezónu toho moc neodehrál. Prostě jeho kůň, já jsem se zranil, jeho kůň se stal Zoran Arzenič, byl to nejlepší stoper celé ligy. A já to říkám z pozice, že jsem toho úplně neodehrál. Já jsem nikdy nebyl jako jeho úplně takový ten syn, který bude vždycky hrát. Já jsem se zranil, vždycky jsem mu to musel extrémně bojovat. Nikdy jsem od něj nedostal nic zadarmo a možná i díky tomu jsem udělal takovýhle progres. Ale jako já jako těch trenérů, jak si říkal, že jako jsem měl ten servis, se týká té analýzy, defenzivy, jak už z tréninku, tak ze zápasu, že to s váma jako detailně probírali, tak jsem samozřejmě pár zažil, kde musím říct, že já jsem si v tom taky jako liboval. Mně vlastně jako se líbilo to, že mi někdo dokázal konkrétně ukázat ty situace, protože třeba hele, i z tréninku teda, jo, že někdy vidíš, že ty samozřejmě tím, že já jsem se pak i víc třeba měl pohybovat jako někdy uprostřed a takhle, a to pro mě nebylo nic, jako kde jsem se jako cítil dobře. Tak to, že mi někdo dokázal vystříhat ty situace a říct, vidíš, a tady máš mnohem víc času třeba. Ty se bojíš, ty to třeba hraješ zpátky, nechci se otočit, ale tady vždycky budeš mít čas, protože ten systém je takhle a takhle. A to bylo vlastně něco, co mě jako se líbilo. Myslím si, že tohle to je pro mě i dobrá, jako ty trenéři pro mě byly jako dobrou průpravou třeba teďka na ten televizní job. Že prostě už jsem ten fotbal jako vnímal trošku jinak tu taktickou stránku, že jsem neřešil pouze tu svoji jako pozici, ale vlastně jsem se jako na ten systém díval jako trochu víc komplexně, jo. Takže to si myslím, že je jako něco, co mi teďka jako pomohlo, že to vnímám trochu jinak, ale přesně jak říkáš toho trenéra Papšuna, tak jak jsi popisoval všechny ty věci, kdybych měl vybrat trenéra, který mu je strašně podobný teda, tak je to Roman Skuhravý, který jsem měl v Dukle. Protože, hele, nálady teda takhle, začnu tím trošku negativnějším teda, jo, on, když jsme náhodou teda vyhráli pod ním,
tak byl nasranej a my jsme čekali, že přijde jako slova chvály a tam nás sekal. Naopak, když jsme prohráli, tak si myslím, že to do jistý míry bylo hodně jako ten psychologický tah, jakože nás jako nechtěl nechat v těch sračách, ale jako ono, když to potom šlo nahoru dolů, tak to působilo trošku jako komicky, jo, že prostě prohraješ a on ti tady skoro jako tleská. Ale to byl trenér, který taky v tom ležel furt, nesmysl pracovní nasazení, neměl vůbec teda jako takovej extra support, protože on byl, já ho zažil v Dukle, tak prostě tam takový prachy nebyly. Ale to, jak on taky jako vnímal tu hru, co ti říkal, co je důležitý, tak jako tehdy tam byly mouchy. Já jako z pozice hráče jsem viděl, že něco i tím, jak jsem si prošel těma jako lepšíma klubama, když to řeknu správně, a možná jako zkušenějšíma trenérama, tak jsem viděl, že tam nějaký jako mouchy měl, ale vlastně to nastavení a to, jak on jako tu hru chtěl číst a kam se chtěl posunout, tak jako mi to hodně jako připomíná tohohle trenéra a já ho mám jako za jako z toho Romana za dobrýho trenéra, jo. Jenom prostě někdy šel až jako moc tvrdohlavě za něčím a to si myslím, že mu jako, nebo i nám ty Dukle jako srazilo vás, že někdy možná chtěl od té cesty ustoupit, ale jako fakt mi to hodně sedí tady k tomu, co říkáš ty, jak té vaší cestě. No. Jako jestli, Kubo, bavíš se tady, že jsi měl rád detaily, měl jsi rád práci s těma detailama, tak to prostě by si to tam miloval, protože asi jste o tom četli, o těch raportech, který 47 otázek. Už to skrouhli, taky to prošlo nějakou proměnou, už je to mnohem příjemnější. Já už jsem se na to tak zvyknul, že prostě po každém zápase si okamžitě, i když už sedneme do autobusu, tak hnedka jdu dolů do prvního patra pro flešku, okamžitě si vemu zápas a když prostě jo, se nestalo něco prostě, že bych na to neměl náladu nebo tak, tak prostě si to už otevřu a nějakým způsobem se na to chci, na ty nejdůležitější momenty podívat, de facto potom schlídnu celý zápas a abych měl opravdu o tom přehled, protože znáte to, někdy v tom zápase prostě seš v takových emocích, že si ne úplně všechno pamatuješ, takže aby ten raport měl svůj účel, který je, aby si se ty zlepšoval. To není prostě jenom to, že ty musíš to napsat a dát to, přesně tak. Můžeš to tak brát, ale je to špatný přístup. To ti má kdo pomoct to pochopí, a tak... má přesně tak. Samozřejmě já jako kapitán prostě jsem s tím měl problémy z toho pohledu, že prostě kluci přišli noví, že jo. Teď už fakt přicházeli skvělí hráči, tak prostě když Ivi López měl prostě psát raport první, tak prostě za mnou přišel a naučil se jednu v polskou frázi, co to jest. tak jsem jim to, tenkrát jsem přišel za trenérem a říkám, trenére, konec, ty vole, je konec s raportem a prostě nikdo to nechce psát, prostě šatna je úplně rozložená, nechtějí to dělat a prostě pojďme to udělat dobrovolný. A on říká, dobře, Tomas. Tak jim řekni, že zítra si můžou vybrat, jestli chtějí přijít na trénink nebo ne, že jo, tak to uděláme i ty tréninky dobrovolný, že jo. Ne, tohle je prostě součást tréninku a všichni to budou psát. Aha. Prostě. A nakonec si na to si myslím, že všichni zvykli. Samozřejmě, když byl nějaký zápas v rychlém sledu, třeba pohárovej a najednou se objevila informace, že nemusíme psát raporty, tak většina to uvítala s euforií, že jo, ale prostě tohle to se říkal, Kubo. Teď ty to vidíš, že můžeš ocenit nejen tu svoji pozici, ale tu pozici těch jiných hráčů. A my, když po ztrátě míče, máme zůstat v tom postavení, v kterém jsme, musíme najít tu nejbližší pozici, takže já když zůstaneme po standardce nahoře stopeři, tak já prostě musím vědět, jak se mám zachovat jako hrotový útočník. A útočník se musí vědět, jak se má zachovat křídlo. Tak to prostě strašně pomáhá, protože ten po ztrátě míče máš ten zápas pod kontrolou. No. Jo, ne, ale fakt oni to jsou jako fakt někomu se může za jako detail nebo blbosti, ale ty trenéři, kteří s tím jako takhle pracují a ty hráči to jako hlavně musí vzít za svý teda. To je samozřejmě jako druhá věc, protože když to jako někdo bere jako prudu, tak je to ztracený čas v podstatě pro obě strany. Přesně tak. Ale jo, tak ten trenér asi byl trošku raz, ale když to jako časem dokázal prorazit teda ať jako na sílu a nebo i po dobrým, tak si myslím, že to jsou jako dobrý věci. No. Jo. Tato sezona pro vás skončila titulem. Jak velký byly oslavy? To na mě? Ne, ty mlč. Bavíme se o profi fotbale. Tady ta sezona taky pro nás skončila titulem. Bavíme se o profi fotbale. Jo. Dík za otázku, Davide. Teda. Pokračuj, prosím tě. Jsem rád, že tady nesedím teda jenom já s titulem. Jo, jsme tady dva. No. Gratulujeme. Díky. A minulý rok jste vyhráli pohár? Ano. My taky jsme vyhráli minulý rok pohár. Takže to je jako a předminulý? Gratuluju. Předminulý jsem tam nebyl, jsem byl ve Blonci pod dekou.
OK. Tam jste vyhrál 14. místo. Takže taky, třetí, taky gratuluju. Jo? Se byli třetí. Dobře. Tak to bylo pozdějc potom. Hmm. Tak povídej. No tak upřímně jsem... Kolik jsi přišel domů? Upřímně jsem rád, že už je to za mnou, jo, protože ty to slavy byly samozřejmě tím, že jsme vyhráli titul 3 kola před koncem, tak jsme si to užívali na etapy, takže okamžitě po zápase byla samozřejmě obrovská euforie. Bylo to velký. Předposlední zápas jsme hráli v Plocku, kde oni hráli vlastně, Wisla Plock hrála velice důležitý zápas, my jsme ho chtěli vyhrát, protože jsme prohráli zápas předtím, my jsme na tomu zvyklí, takže nechtěli jsme, aby prostě se o nás psalo, že už mají titul a to, takže víte, jak to je. Ale po zápase jsme měli krásnou odměnu, protože Marek Papčun nás pozval na jeden hezký hotel v Polsku. Naletěli jsme teda na Mykonos. Majitel moc takovýhle věci nedělá, náš, škoda. Ale jeli jsme aspoň teda na ten hezký hotel nedaleko Plocka. Užili jsme si to tam znovu. A po posledním zápase byla obrovská oslava. Obrovský festival zábavy v Čenstochoví, kde bylo, nevím, myslím si, že... Celý město a přilehlý vesnice? No, bylo to velký, jako, když jsem viděl, potom vám, když tak ukážu, můžete to použít fotku z drona nad s tou... Jsem posílal to video, viď? Mm-hmm, ano, ano. Tak to bylo krásný, jako. Neapol to nebyla, ale bylo to nádherný a já jsem to zažil několikrát na tom náměstí tam, ale tohle to bylo prostě úplně něco víc a potom samozřejmě byla velká afterparty a už jsem rád, že to, že jsem zpátky v procesu a že dneska už je to takový první den, když prostě už fakt jako na 100% makám, no. Hele, a jak vás trenér vzal na ten hotel, tak jste si jako užili tu party, právě mě zajímá, jestli jste potom celý report. Kolik jsem toho vypil? Ty vole, naštěstí gin tonic. Naštěstí report nebyl, ale třeba zajímavost, po zápase, my jsme vyhráli ten zápas, po zápase se všichni těšili. To taky. ale po zápase třeba ještě proběhala normálně regenerace v ledových bazénkách, že vždycky, když jsme venku, tak fyzioterapeuti připraví 2 ledové kádě, takže normálně tohle to proběhlo, všichni už samozřejmě chtěli rychle nasednout do toho autobusu a už jet, protože to byla asi nějakou hodinku od tamtať, ale prostě ještě to proběhlo tady to, ale pak samozřejmě jsme si to užili. Zakouřili jsme si s Marečkem doutníček a já jsem pak šel teda brzo spát. A ty toho vydržíš asi hodně, viď? Já toho normálně právě vydržím hodně, ale tenhle ten večer, nevím, prostě co se tam dělo, jestli mě někdo nasypal někdo něco do pití, nevím, ale... Jasný. Ale bylo to brzo, ale nestydím se za to, prostě... Každý má svůj čas, jo. Mm-hmm. Ale jo, Aura Ring normálně mě ukázal docela dobrou hodnotu, když jsem se ráno vyspal, monitoring spánku, takže to mě ráno ukázalo docela dobrou hodnotu. Takže aspoň nějaký pozitivní. Že jsi zklamal, že máš navíc. Takže jo. Ale zase jsem byl silnej poslední kolo. Jo. Takže tam jsem byl silnej, no. Tak a první taky, takže docela dobrý. Vykompenzovalo. Četl jsem, že po tom titulu si neplatil v restauraci, jo? No, to je pravda, dokonce... Jak se na to zvyká? Dokonce 3x jsem neplatil. 3x si neplatil. No. Jsi taky platil v kantině potom? Kde? V Hřebči. V Hřebči? No. Ne, neplatím. Neplatíš vůbec? Na sekiru. Ale na mojí, ale... Takže budeš platit. Ale pozor, jako... Hádal jsem se o to, že to chci zaplatit. Aha. To nebylo tak, že jsem tam přišel, rozrazil jsem dveře, jako já jsem normální, ale prostě přišel za náma nejdřív majitel restaurace, že dneska prostě neplatíme, že není šance, aby jsme zaplatili. A po druhý, když jsme vlastně byli s klukama na vyprošťovacím obědě v 6 večer, tak jsme si dávali vývárek rosul staropolský. A přišel tam nakonec jsme si dali ještě druhý chod, nějaký pivečko tam bylo a ještě jsme brali našem ženám sebou nějaký jídlo, takže tam byl celý velký účet a najednou, když jsme chtěli platit, tak číšník říká, že dneska neplatíte, ale tamhle ten byl ti podobný. Jo? Tamhle ten týpek by vás chtěl pozvat, jestli to je možný.
a on tak jenom na nás se usmál, měl takový americký úsměv. No, to jsem já, to jsem já. Takže takový Bruce Willis. Takže takový Bruce Willis. Aha. Tady sedí. Jo. A tak já jsem se zvednul a šel jsem za ním mu poděkovat. A on měl krťasy, ukázal mi takhle na stehně, měl tetování, kde jsem byl já s pohárem, který jsme vyhráli rok zpátky. Říkal, že teď ještě přibude nový tetování s titulem za mistra, ale že každý den bydlí, vlastně žije v Americe, v New Jersey, že přiletěl jenom na ten zápas, že je vychovaný tady na Rakově, ale má biznis v Americe, že to je podporovatel vlastně fanoušků, že to chuligánství z něj jako nikdy nevyprší a že když může, tak přiletí a jestli by nás mohl dneska pozvat, takže by nás rád pozval a slíbil mi, že když přijedu já do Ameriky, takže se tam o mě postará hezky a tak a podle toho amerického úsměvu bylo vidět, že si to může dovolit. Aha. To bylo hezký jako. Jo, tak to věřím. Jako, jo, já musím říct, že tady to jsou jako věci, které já jsem jako taky párkrát zažil, my jsme teda třeba v Řecku, my jsme nevyhráli teda titul, ale jako to, že občas prostě v té restauraci řekli, já nevím, si dal třeba kafe, nebo vím, že i večeři, tak oni tam všichni byli takový jako hodně přátelský, že si toho jako hodně vážili a že vlastně fakt jako až, nebylo to takový jako, že přišli a řekli, dneska tě zveme, ale vlastně když si šel platit, tak řekli, hele, dneska jako nemusíte, je to na nás, zařízení. Prostě fandíme vám, takže jo, to jsou hodně příjemné věci a fakt potom hezký zážitky, no. To je bomba, no. Ale jako říkám, vy jste ještě vyhráli titul a ještě když tam frér měl tebe vytetovaný na noze, tak to je další level, no, tohle. To bylo. A akorát jsem si, když mě ukázal to tetování, jak jsem si vzpomněl na to, že jsem mu před rokem, když on dal na Instagram ten tetování a označil mě, tak já jsem mu tam slíbil tenkrát, že mu pošlu dres a neposlal jsem ho, takže jsem se trošku styděl. Říkal jsem mu, že teď už mu určitě pošlu. No. Ani nic ještě. No, tak samý, jako dneska jsem mám měl přivíz dres a nepřivez jsem ho, jo, takže jsem trošičku divný. Neměl jsi, ty jsi chtěl. Chtěl jsem, pardon. Ale já se třeba... Klidně, jako když přijdou nějaký hosti, tak něco můžu přinést. Jo. Ondra Kudela byl jediný, poctivej. Ten přinesl žrádlo tak pro 6 lidí. Sám ho snědl, odnesl si ho. Ale určitě se tomu nebudem bránit. Teda, jako. Tak až se příště uvidíme, tak bude dres a východočeská slivovička. No, východočeská slivovička. Máme tam takovou svoji palírnu. Aha. No, můžeme to na jako, takovou sásku něco navázat v podstatě, protože ty jsi teďka volný hráč, teda od 36. Jo. Pojďme do toho trošku zabrousit. Počkej. Jak to, že končí v Rakově? No, už mu to je malý, čo? Už vyrostl, jo? Už nemají dres na něj. Jsem si představil to moje místečko tam v rohu, v tom týšatě, jak tam sedím. Ne, no pánové, je to tak, že ještě furt jednáme i s Rakovem, takže vlastně zítra mám videohovor s majitelem. To bude úterý? To bude úterý, takže mám videohovor s majitelem Švěrčevský. Michalem Švěrčevským, takže uvidíme, co z toho bude. Oni samozřejmě vidí, že začali jednat trošičku pozdě. My jsme se před 2 měsícema sešli, ještě když byl Marek Papšun trenérem, sešli jsme se a domluvili jsme se, že teda takhle, bylo mi oznámeno, že to bude moje poslední sezóna v Rakově. A já jsem to přijmul a oni, nechápu to proč z mýho pohledu, ale měli nějakým způsobem strach z toho, jak já na to zareaguju. V tu dobu jsem moc nehrál a tak dále, ale týden na to se štěstí obrátil na moji stranu, začal jsem hrát. A myslím si, že musím neskromně říct, že jsem byl jako velice důležitý článek, i když jsem nehrál, tak mimo šatnu, prostě fakt jsem to držel jako pravý kapitán a jsem na to hrdý na sebe, že jsem to zvládnul. A myslím si, že jim to najednou došlo. Možná v tom mají... Že jsem nebyl uražený, že jsem nenasrál. Přesně tak, že jsem byl pravý lídr. Myslím si, že v tom mají palce prsty i kluci, hráči, protože měl jsem mnoho rozhovorů s klukama, strašně si toho vážím, trošku se mi začíná třást hlas, protože mě chtějí, abych tam zůstal a chtějí mě tam dál, že jsem pro ně důležitý, což si toho opravdu vážím, ale uvidíme, co bude. Já sám cítím, že já jsem to tak vzal, jo, když mě to před 2 měsícema řekli, tak já jsem prostě se nastavil tu hlavu na to, že tady dojedu a že udělám všechno pro to, aby jsme udělali double.
Povedlo se v úvozovkách jenom titul, ale to je ta důležitější trofej, takže díky bohu za to. Ale prostě najednou to ze mě tak jako trošku zešlo. Jo? Teď už to zase cítím trošku jinak, protože vidím, že ten Rakův se snaží, ale prostě jsem měl energii asi do konce toho angažmá. Jak dlouho jsem byl? 6-7 let. Tak možná čas jako na novou výzvu taky. No. Jako... Myslím si, že i věk, i čas je na novou výzvu. Jako. Cítím se skvěle, nechci si tady dělat nějaký promo, no, můžeš, ale cítím se výborně. Jako, vypadá dobře. Děkuju. Vypadá dobře a je ready. A jsem ready. Je ready. Takže, co je na stole? Jaký jsou možnosti? Rakův? Jednání. Jo, tak asi není tajemstvím, že moji situaci intenzivně sonduje Lech Poznaň, který hledá hráče na tu pozici. Jeden typologicky stejný hráč jim vypadl. Bohužel něco se mu dostalo do organismu a vypadá to, že dostane distanc za doping, takže někdo mu hodil něco do pití. Takže ty sondujou, jo? Trošku cítí, že sondujou kolem. Ne, tam je jako regulární kontakt, takže pár dalších. No, musím to říct neskromně, myslím si, že všichni kluby, který nějakým způsobem by mohli, tak by mě rádi viděli. Byli jsme na gala večeru polské extraklasy, tak po tom večeru jsem opravdu jako vděčný za to, jaký jméno jsem si tam udělal. Prostě ze druhé ligy jsem dovedl svůj tým. Byl jsem aspoň malý nějaká část. Nebuď skromnej hlavně, ne? To je zbytečný. Když jsi vyhrál ten titul, nemusí být skromnej. Že jsem došel jako kapitán s tím týmem až na sám vrchol, tak samozřejmě potkáváš tam na tom gala večeru všechny ty trenéry, tak ti tam postupně lákají k sobě, tak samozřejmě mě to těšilo extrémně. Jo? Takže věřím tomu, že na chleba bude, a když ne, tak Kateřina mi řekla, že těho od první... Že to? Že ti ten chleba udělal. Kateřina mi řekla, že od 1.7. se to můžeme vyměnit. Ona může jít zpátky do práce. Na molo, jo? Na stopera. Budeš doma. A já můžu jít na mateřskou, takže OK. Takže to je Polsko. Polsko. A ještě něco? Něco se rýsuje v Turecku. Turecko? A je na stole možnost asijského dobrodružství. Takže uvidíme, jak se to rozvine. Je to tak, jak to je. Takže těším se na to, co z toho bude, a budu se snažit být tak nejvíc připravený, jak je to jen možný, abych prostě tu novou výzvu přijmul. Jako, co si budeme povídat, po 7 letech je to změna a jednoduchý to nebude. Ale budu se na to snažit připravit, jak nejlíp budu mít. Ale jako to tím, že jste jako vyhráli ten titul minulý rok pohár, ty jsi tam prošel tady tou cestou. Máš na to právo, ty jo. Na to koukám, ne, jako koukám na to já. Já bych teda jako zvolil... Tak jako kdybys nechtěl zůstat v Rakumu, tak jako asi jinou cestu, jo. Že mě lákalo to dobrodružství, to jméno máš skvělý, samozřejmě si víčko teďka, ty kluby se mají na co podívat, máš se jako o co opřít, takže jak říkáš 31 ano. Let, ideální věk, když tě vydělat nějaký peníz a zažít nějaký zajímavý dobrodružo, takže jako máš to jako rozehraný velmi dobře, řekl bych, že máš i jako trumfy v ruce. Tak jako budeme to samozřejmě sledovat. Věřím, že vybereš dobře, hlavně, že si bude dařit a hlavně, že budeš zdravý, protože si myslím, že ten zbytek potom přijde tak nějak sám s tvojí povahou a s tím, jak funguješ. Já si myslím, že ten největší trumf, druhý největší trumf, první byl to, že jsem potkal moji budoucí ženu, ale ten druhý trumf byl, že jsem navázal spolupráci s Dominikem Kodrasem a začal jsem se s ním připravovat fyzicky, mentálně i z pohledu lifestylu. Udělal jsem neuvěřitelný progres. Nikdy jsem v životě nečekal, že takovýhle progres, co se týče pohybu na hřišti, udělám. Přijel jsem tam s tím, že chci konečně už zastavit svoje zranění, které byly povodované tím, že prostě byly tam nějaký díky asi mojí bejšce a mojím parametrům, tak byly neustále nějaké přetížení až šlach svalů. Museli jsme se to naučit. Museli jsme to tělo naučit, aby se dostalo do nějaké zóny, kde mu je dobře, a myslím si, že to, že jsem skontaktoval Dominika a to, jaký vztah jsme si spolu vytvořili a tam, kde jsem dneska jako hráč, co se týče fyzické připravenosti, když jsme u toho proma, musím to říct, protože jsem na to fakt hrdý. Dostal jsem se na velice dobrý rychlostní parametry v tréninku.
nemám problém s tím, že se rozeběhnu na 34 km za hodinu. Na 5 metrech jsem třetí nejrychlejší ve svém týmu. Samozřejmě ten pohyb není asi úplně takovej krásnej, ale myslím si, že na to, že mám 2 metry a 103 kilo, tak to není špatný. A jestli se někdo bojí, že jsem pomalej a že špatně umím kontrolovat prostor za zády, tak myslím si, že tím, jak vyspěle jsme se připravovali takticky, tak to, jak to čteš tu hru, tak ti to mnohdy pomůže k tomu, abys nějakým způsobem ty svý mínusy, který mám, tak já jsem se s nima naučil pracovat a jsem za to strašně vděčný. To máte stejný parametry, ne? Ty blbečku. Jsme stejně vysoký. Co jsem chtěl říct? Dominik, z projektu z Akademie Staca? Ano. Jo? Staka. Staka, no. To je první dilema, to jsem se chtěl zeptat, jak to je. Taky je to jsem Staka. To nevěděl. A on za tebou jezdí do Polska, nebo ty jezdí za ním? Oni jsou z jihu Čech. Ano, oni jsou z Českých Budějovic. Jedu tam teďka v pátek právě. První kontakt proběhl tak, že jsme si napsali na Instagramu. Já vlastně ty, no? Ty důležitý vlastně lidi získal na Instagramu. A řekl jsem mu, že prostě už potřebuji něco změnit, odjel jsem tam do Českých Budějovic a byl jsem tam 3 týdny. No a navázali jsme jak lidsky, tak profesně velice, velice dobrý vztah a fungujeme online, takže jsme v každodenním kontaktu, mám trenérskou aplikaci, ze který mám vlastně vždycky na týden jasně, detailně rozvržený plán, jak se mám připravovat. Train Heroic. Aha. Ty máš teda týmový tréninky a pak ještě dělá. Ne, já jsem se domluvil vlastně se svým kondičákem, že musíme něco změnit, že nemůžu mít stejnou přípravu. Tím, že nejsem stejně jako ostatní, tak musím mít, bohužel, bohu dík, jinou přípravu, než mají všichni ostatní. A mě strašně dává klid v mý hlavě, že mám věci pod kontrolou a tím, že vlastně ten člověk je při mě 24 hodin denně, tak já to mám pod kontrolou a Dominik se teda vydal do Čenstochové, skonzultoval to všechno s naším kondičákem, nakonec náš kondičák, někteří kondičáci takový bývají, ale mají docela velký ego, takže nechtěl si pustit k tělu novýho, prostě samozřejmě já to vím nejlíp a tak dále, ale i ten náš kondičák udělal obrovský progres jako člověk, takže přijmul toho Dominika. Ten ho samozřejmě ohromil svojima vědomostma a bavili se 2 hodiny o tom, jak to bude probíhat a nejen o tom, o mně se bavili 15 minut a zbytek se bavili o svém biznisu. Ale je to tak, že já to mám domluvený. Prostě to fungovalo, klub to cítil, je to win-win situace. Prostě já, no a počkej, ale to mě zajímá, ale víc, jako jak to jako fungovalo? Kdy jsi se separoval od toho týmu, na jakou fázi? Jako toho tréninku. Neseparuju se. My máme nějaký čas, kdy přijedeš do klubu. No. Přijedeš, máš sraz. No. A tam máš třeba nějakou hodinku na to, aby si se nějakým způsobem připravil. No. A to děláš něco jiného než tým? Já si dělám svoje, ale to je jako, že normální. Ne. No tak to bylo. Není to řízený, ale všichni ti hráči, kteří nemají svůj štáb, jako mám já, takže je tam třeba 5-6 kluků, kteří spolupracují s externím kondičákem, tak ti kondičáci přijeli, nastavili se nějaký pravidla a připravujeme se vlastně sami. Plus samozřejmě, ať už přijde potom na tu rozcvičku, na tu hlavní část toho tréninku, takže od rozcvičky už jedeme všichni společně. Ale když tam máš tu hodinku na to, že si můžeš dělat svoje věci, tak se prostě většina kluků z týmu, 60 třeba 70%, mají každý má individuálně můstr, který si dělá na základě nějakých tam testů, že jo, a tak dále. Ale já jsem prostě cítil, že musím něco změnit. Promluvili jsme si o tom, řeknu, že mám světového borce tady k dispozici a máme takovýhle prostě profesní vztah s Dominikem. Jo, tak to je dobrý. Já jsem myslel, že i se odpovíš třeba, když jsou nějaké jako kondiční věci, nebo spíš jako fáze rozcvičky, takže jako, že tam si děláš úplně jako svoje separé věci. Ne, to ne. Jo, jsem si říkal, že to bylo docela těžké, teda jako propojit, aby to fungovalo. To ale silovou přípravu, vlastně i takovou tu silovou kondiční přípravu, tu máme svůj režii. I teďka, když třeba já nevím, jestli tam budu, ale teďka, když kluci mají nějaký plány, tak já prostě jsem domluvený se svým kondičákem, že si jedu svoje. Kdo neposílá a uděláš si svoje. Já si jedu prostě svoje, připravuju se svým stylem, protože jsme prostě našli nějakou cestu, která je přímo ušitá na moje parametry. Dobrý, no. No tak tady je právě vidět, jak ten fotbal se posouvá někam. Já si myslím, že fakt už jsme
po té fyzické stránce jako na nějaký hraně, jako jo, nebo dobře, tak já teďka neberu kluky úplně z české ligy, se vším respektem k nám, k ním teďka, jasně ty kluci jako makají fakt jako o 106, ale víme, že na té světové úrovni prostě mají ještě jako trošku lepší podmínky, možná mají i větší tým kolem sebe, protože prostě na to mají prachy, aby měli tady ten extra servis, ale jakože obecně ten jako fakt jako profi topový fotbalista si myslím, že fyzicky už je na nějakým jako na nějaký hraně, že už to i vzhledem té termínovce, že už to moc dál jako nejde posouvat a fakt asi jako teďka ta mentální příprava a to jako být fakt jako psychicky silný v každém tom momentu, ať ti daří nebo nedaří, tak tam je asi furt jako obecně prostor, aby ty sportovci, teďka konkrétně fotbalisti prostě se zlepšovali, tam si asi myslím, že můžeš jako udělat jako největší rozdíl momentálně oproti třeba jako těm svým vrstevníkům. To podle mě ve Španělsku, možná v Reálu dokonce konkrétně, tak mají 18 kondičáků a každý kondičák má jako dva hráče max, kterým se věnuje. Že už to takhle jako posunuli do extrému. A propo příprava hokejistů na NHL, sám si hrál hokej, že jo, tak probíhá v létě pod dohledem někoho jako svýho. A vůbec neabsolvují týmový, tam máš potom kemp, ale v Česku je to pořád nastavený tak, že my tě platíme, tak ty prostě přijdeš a všichni jak blbci běhají 800 a 1500 na čas stejnej plus minus a jsou prostě dál, no. Jo, tak musíš, to, musíš jako na individualizace je samozřejmě asi klíč. A navíc jako tady, já to cítím tak, že v nějaký fázi tady v Čechách a můžu to vlastně i jako obecně jako globalizovat i na ty Čechy, se prostě bralo, že ty hráči jako musí být do jistý míry furt hlídaný. Že jako nejsou takový profíci, aby vlastně jako makali, protože potřebují makat, aby byli dobrý. A možná to ani v těch hráčích vždycky nebylo. Byli tady prostě některý, který jako jeli s tím vlakem, ale myslím si, že teď už se to jako hodně posunulo, že už ty kluci sami ví, prostě nebudu lepší, než oni jen tak, abych byl, ale musím fakt jako makat víc nebo jinak. Nebo spíš jinak, a nemám třeba jinak, ale správně. A potom si myslím, že ten úspěch, pokud nepřijde nějaký prostě fakt vážný posraný zranění, tak když tam tu práci tomu dáš, tak si myslím, že jako minimálně tu českou ligu ten ty kluci, který už mají našlápnuto hrát, prostě jako budou. No. Já s vámi musím jako souhlasit, protože ten dnešní fotbal je prostě o hledání nějaký převahy nad druhým, nad konkurencí a buď ji chceš hledat a chceš pracovat nad svýma nějakýma hlavně plusama, protože bychom se měli pracovat nad tím, v čem jsi dobrý, ale a taky samozřejmě omezovat nějakým způsobem ty mínusy, ale prostě musíš hledat tu převahu nad tím, nad tou konkurencí. A ty kluby, myslím si, že to čím dál tím víc rozumějí, ale vím, Kubo, přesně kam míříš. To je prostě tady nějakým způsobem zažitý, ale ta, myslím, že se to ubírá. Já nechci říkat, že patřím na nějaký světový jakoby špičky, ale prostě ten trend je takovejhle a máme dneska všichni sociální sítě a vidíme, co se děje. Hráči hrajou mnohem díl, než hráli díl, ty jejich kariéry tím, jak se o sebe starají, trvají díl a to pro člověka, který před dvouma rokama začal hrát fotbal, je dost důležitý, protože já jsem tu kariéru začal zvláštně pozdě, začal jsem hrát v ligu ve 28 letech a prostě mám nějakým způsobem časový manko, takže já si tu kariéru chci prodloužit a chci ten fotbal hrát jak nejdíl, na co nejvyšší úrovni, takže já musím hledat nějakým způsobem tu převahu ve svůj prospěch. Ne, jako mě tady v tom poznání o tom, že prostě jako musíš makat víc, asi pomohlo to, že jsem fakt jako byl v té Spartě, kde tam prostě byla ta konkurence, navíc si viděl ty kluky, že jako makají na sobě, jak se jako makal samozřejmě taky, ale viděl si, že jako je to fakt jako velmi blízko toho, jestli jako budeš hrát, nebudeš hrát, že jako musíš dělat něco navíc, jinak bys šel prostě do pryč, jo. Takže tak. Tohle to si myslím, že mě jako otevřelo oči v tom, že takhle jsem já zjistil, musíš dělat něco navíc. Prostě chceš být dobrý, chceš být lepší než oni a on to buď to vyjde, nebo to nevyjde, ale možná kdyby byl v nějakým menším klubu, protože potom jsem viděl, jak se v těch klubech třeba někde jako pracuje, nebo jak je to nastavení a třeba kdybych začínal jako tam. Měl bys třeba jenom něco výjimečného, já jsem byl jako rychlej a trošku jsem uměl kopat, žádný technik jsem nebyl, tak třeba bych to nastavení jako neměl, nebo bylo jako pozdější, mohlo by to být jiný, jo. Takže myslím si, že čím dřív si tohoto jako asi ty hráči v mladém věku uvědomí, tak jim líp pro ně. No. A tak to je ve všem, jako. Vy byste taky mohli sedět jenom ve studiu a sedíte a děláte tady ještě podcast. Prostě. Tak je to ve všem prostě. Já jsem vykecaný z toho studia, to je v nově. A David musím říct, samozřejmě jako moderátor moderuje tam jako tu debatu, že jo, není tam úplně takovej ten, který by
měl prostor ukazovat, že tomu taky rozumí, protože tomu rozumí David, jo, musím říct, že jako názorově. Co se děje? Tak jak jsem tě posekal předtím, tě musím trošku pochválit, ono teďka už na to stejně koukat, teďka už na to nikdo koukat nebude, takže to v pohodě. Ne, ale jako David tomu rozumí, myslím, že jako rád se s ním bavím o těch zápasech, nebo když se spolu díváme na nějaký zápas a fotbal, tak se mi líbí, jak jako David o tom přemýšlí. Myslím si, že je vidět, že to hrál na jako slušný úrovni, ač potom to nebylo sice profi, ale vidí to dobře, takže tady jsme si ten pořad udělali, bychom se jako mohli vykecat a David mohl ukázat to, že jako má to know-how. Jo, tak je to kvůli mě vlastně. OK, ještě mi řekni něco o Polsku a fotbale tam. Já to vnímám tak, že je pro Poláky fotbal náboženství, sport číslo jedna. Milujou ho, když se vyhraje, nenávidí možná, když se prohraje, ale celkově, proč můžou Poláci fotbal milovat tak, jak ho milujou, a my Češi ne? Poláci nemají hokej. Takže myslím si, že i ten náš vlastně ten vztah k tomu sportu je podělený na další sport, na další silný sport, ale já těžko se mi o tom mluví, já už jsem v Polsku dlouho, já jsem tady v lize nikdy nehrál, takže vlastně těžko se mi o tom mluví, ale můžu vám říct, jak je to tam. Prostě tam všichni mají nějakým způsobem nějaký svůj fanklub. Tam všichni, oni to jsou takový patrioti, národní, jo. Mají obrovský vztah ke své zemi, milujou ji a to neříkám, že my ne, ale oni prostě mají ten patriotismus v sobě a ty kluby, prostě všichni mají nějakým způsobem nějaký fanoušky prostě. My nejsme velký klub, nemáme velkou tradici, ale nějakým způsobem se to buduje, ale to jádro těch fanoušků, který já jsem potkával, když jsem ještě bydlel tam na starém bytě a chodil jsem venči pejska, zastavovali mě tam chuligáni a bavil jsem se s nima a oni mi vyprávěli, víš, co to pro nás je, když teďka hrajeme ve druhé lize a dřív jsme jezdili tady skoro po krajských přeborách polských a dostávali jsme nářezy a to je tak dneska, já si nedovedu představit, co se děje v jejich hlavách prostě, co, když se tady to dokázalo. My jsme se vrátili na ty salony a my jsme ještě tam začali vyhrávat prostě na 4 letech od té doby, co jsme postoupili před 4 rokama, jsme jednoznačně na prvním místě. V celkový tabulce máme 15 bodů převahu nad Legií a 70 bodů převahu nad takovou Krakoví Krakov, kterou, když jsme ji chytli ve druhém kole nebo ve třetím, tak já jsem říkal, ty krása, to prostě oni jsou lepší, prostě oni jsou fakt vhodně lepší, prostě asi to nebyla náhoda, že jsem to nehrál tu ligu prostě tak dlouho, protože já se tady fakt necítím dobře, ale nějakým způsobem se to zlomilo, makali jsme a dostali jsme se na takovou úroveň, ale k té otázce, to je fakt náboženství, no, mají infrastrukturu. No to jim pomohlo mistrovství 24, ale možná? Oni to nevšel, v Polsce 12, ježiš, sorry, no. Polská Ukrajina. Jo. Takže samozřejmě tam to začalo, tam se nastartovala celá země, si myslím, protože se začaly budovat dálnice, jo, začalo to tam nějakým způsobem fungovat, hotely, že jo, tam prostě Češi, no, často nevědí prostě, ale kdo jel někdy do Polska a nevím, na nějaký hotel tady třeba na druhou stranu Krkonoš nebo prostě do Zakopaný, nebo na to moře, jo, tam je sice teplo 3 týdny v roce, ale Gdaňsko, ale Gdaňsko je jedno z nejkrásnějších měst v Evropě prostě. A teď spadli, ne? A teďka spadli, no, bohužel. A tam měli vždycky jako docela dost peněz, než já jsem měli, hrál. No. Tak tam měli fakt rakety, ty jo. A asi s tím neuměli moc jako fungovat, protože takhle nádherný stadion, že jo, tam se hrálo finále mistrovství Evropy. Tam je stadion pro 42 tisíc, je fakt nádherný. Něco na styl v stadionu Bayernu Mnichov, takový hezký balon, ale prostě je to náboženství. To že to začalo tím eurem, to 100% souhlasím, ale oni pokračují v tom dál, tam dneska každý má stadion, kromě Rakova prostě. Fakt, jako to je neuvěřitelný a je to úžasný. Jako. Navíc chodí lidi, dají skvělou atmosféru, fanatici. Jak jsem viděl průměrné návštěvy. Četl jsem, že Sparta měla nějakých 14 tisíc, je to pravda, průměrnou návštěvu? Něco přes 14. No? Přes 14. Potom třeba Slavia měla asi tak stejně. Podobně, plus minus. No, ale potom už asi jsme někde jako jinde. Plzeň tam bude. Baník tam není? Baník tam taky 100% bude. Teď bych vařil z vody. No, ale jako Slavia, Sparta jasně odskočený, plus minus 14.
Tak já jsem četl Legia, myslím nějakých 23 nebo 24, Lech Poznaň 22 a tak dále. Furt se to drží třeba kolem těch 20, třeba 6-7 týmů, jo. To je super, jako. Jedeš prostě na Legii, je tam 36 prostě, nebo kolik. To samý na Lecha, že jo. Lech v této sezóně vyprodal třeba 7x stadion, 42 tisíc prostě. To je úžasný. Teďka někdo dával na Twitter právě ty návštěvy v porovnání s 1 milionem. Jo. Tyho, to bylo, musím říct, jako velmi zajímavý. Uh-huh. Když si jako uvědomí, že na tom nejseš úplně, já myslím, že to byl Petr Klimi. Jo. A já myslím, že to nebylo jako vůbec špatně porovnatelný v tom, když se podíváš jako na ty země, ať už je to jako Německo, Anglie, hele, tam nebyl takový rozdíl, jako oproti tomu, jakou my máme tady samozřejmě populaci, tak se tady potom jako dost plive. Já myslím, já teďka jako vidím minimálně ty poslední, jako, nebo už i díl, ale třeba tuhle tu sezónu se tady prostě jako dělali jako spoustu projektů, kluci z projektu z podcastu Za čárou si myslím, že udělali jako taky pro ten fotbal jako slušnou službu, že se o nějakých tématech začalo bavit a cítím, že se tyhle ty věci jako posouvají. A podle mě i jako ruku v ruce s tím prostě půjde ta návštěvnost, jo. Ale my nejsme nějaký, podle té tabulky, my nejsme nějaký jako podprůměrný úplný chudáci. Jsme střed, 526 diváků, průměr na milion obyvatel. Španělé 624, Angláni 719 a třeba Polákům jsme natrhli zadek, no. 250. Tím, že to je obrovská země, to prostě... Jako, že... Nemáme se jako za co stydět, jo? No, ale když se na to podíváte, na tu ligu, jako na takový ten produkt, o tom jsme se bavili na začátku, tak v tom ještě, jasný, jako třeba rezervy nějaký jsou, ale jsem strašně rád, že to jde dobrým směrem prostě. A to jako mě jako Čechovi na Čechách záleží, takže jsem za to samozřejmě rád, jo. Já tam jako vidím jednoznačný klíč, jako čím se to může zlomit, a ty jsi to jako říkal před chvilkou, tak prostě se musí zrušit hokej, že jo. Jo, to je jako aby fotbal prostě šel nahoru u nás jako diametrálně, tak se prostě musí bohužel zrušit hokej. Sport číslo 2, co házená? No, MMA možná? No, skoky na lyžích třeba. Skoky na lyžích. Plochá dráha. V Čenstochové jeden z nejlepších týmů, Vlukňař Čenstochová. Že tam máš takovou popularitu, jo? Jo, tam chodí třeba 15 000 na plochou dráhu. A tam se jezdí, že jo, to je, no, oni říkají, že to je nejlepší liga světa, ale oni jsou asi dvě, že jo. Nevím, nejsem úplně panoušek plochý dráhy. Já jsem na tom byl asi třikrát. V televizi mi to moc nebaví, ale můžu vám říct, že naživo je to hodně slušný. Jako. Je to ani v té televizi úplně, když jsem to občas jako přepnul, no. Bylo to tam, tak mi to taky nevadilo. No. No, ostrej sport, jako, jo, tam prostě bohužel dochází jako, k těžkým tam srážkám a tak dále, k havárkám, ale jako, no, vypadalo to dobře. No. Ještě když jsme v té polské lize, kdo byl nejlepší hráč, proti kterému jsi tam hrál? Tak jako výborný hráč je Josue z Legii, výborný útočník je Mikael Isak, který je kapitán Lecha, to jsou dobrý hráči, pamatuju se, že tam hrál Odjidža Ofoe v Legii Varšava, který teďka hraje myslím v Gentu. Samozřejmě persona je Lukas Podolský, který má fakt pořád neuvěřitelný kvér v té levačce, to prostě, co on dával góly, to prostě fakt je bomba. Jak jsme se o tom bavili právě na dovolený, jsme se potkali s Ondrou Čeluskou, on s ním hrál, tak on říkal, že prostě každý jeho gól byl prostě jako něco prostě, co bylo skvělý. No a co ano, tak je těžko říct, asi si nebudou jako posluchači znát ty hráči, tak i Vejho Lopéze, našeho hráče, to mohli naši fanoušci čeští poznat, taky velice rozdílový kvalitní hráč. No jo. Ukázal, že je právě, jak říká David, rozdílovej. No. Rozdílovej, jo. Takže ta polská liga je taková specifická v tom, že oni dokážou přivízt hráče, Španěly a tak dále, ty tam mají jako vždycky dobré podmínky a až na to počasí se jim tam, se myslím, vždycky líbí a daří se jim tam, že tam přijdou prostě Španělé, ať už třeba z nižších soutěží, když třeba Ivo López hrál v La Lize, dával góla i na Santiago Bernabeu, ale jsou to většinou kluci, kteří tam třeba už prostě se nedostanou zpátky do téhle ligy a jdou to zkusit do Polska a daří se jim tam. Takže to jsou dobrý hráči. No. No a když říkáš jako polská liga, zázemí, jako stadiony, všechno, infrastruktura. Přesně tak neměla by teda dělat jako trošku větší díru do světa v evropských pohárech? Teda?
To je sam... je to teďka součást, teďka nedaří se jim, mají na to, ale nedaří se jim, anebo je to ještě furt součást nějakého vývoje a že k tomu jako jdou, aby třeba tam dělali pravidelně z nějaký jako velký úspěch? Dlouhodobě dozadu se nedařilo po polským týmu postupovat a vytvořil se tak špatný koeficient, že prostě no, to není jednoduchý se tam dostat. Jako. My jsme loni narazili na Slavii, předloni jsme narazili v posledním zápase na Gent. Tak prostě Gent byl přes příliš, v první zápas jsme vyhráli 1-0, ale venku jsme prohráli. Myslím si, že se Slaví jsme ukázali, že už jsme zase dál, ale něco tomu chybělo. No a co se týče Legie a Lecha, tak Lech loni byl ve čtvrtfinále konferenční ligy, což konečně se něco povedlo, ale potom je problém prostě. Potom je problém, že dlouhodobě dozadu se jim to nedařilo. A co je problém s Legií? S Legií je problém... Měli tam teďka problémy, sám jsem bavil jsem se s Tomášem Pekhartem, že prostě něco tam nehraje prostě. Organizačně ten klub prostě by potřeboval něco změnit. Jako to, ta Legie, sám Davide si to říkal, to prostě je fakt velký klub. Jako, fanoušci, obrovský klub, obrovský velký město, nádherný město. Já tam byl na hotelu se Slávistama potom a byli v tréninkovém centru na Oblíce. A říkali, ty králo, to je jako skvělý. Tréninkový centrum udělali fantasticky. A Poláci, budeme dělat nový. A proč? Tady to už je starý. Tak budou ještě nový. Teď už asi dělat nebudou. Teď já na tom jsou jako finančně na tom docela blbě, ne? Co jsem nějak tak slyšel, že to není úplně taková pohádka, jako bývala dřív. Byla to pohádka, byly tam obrovský kontrakty. Teďka třeba ten Josué prodloužil, takže si myslím, že to tam asi už zase nebude asi tak špatný. Ale jako... Třeba Rakův je schopný přeplatit ty hráče, protože jim ani nic jiného nezbývá. Protože když ti přijde hráč, objeví se na polském trhu, tak si vybírá mezi Lechem a Legií a Rakovem. A jenže když prostě nedej bože ukážou, jak to vypadá v Čenstochové, tak prostě je obrovský problém. Takže oni musí přeplácet prostě ty hráče. Je taková historka o Ivim, že Ivy ho vlastně podepsali ve Varšavě, že jo? Že mu udělali prohlídku ve Varšavě. On říká, jestli ukážu stadion a to radši nejeď, jeď zpátky do Španělska a přijedeš až prostě na přípravu. No ale... Takový podrázek. Ne, takový malý podrázek. Nebo se říká, že jdeš hrát do Rakova, ale napíšou do Krakova, že jo? Jo. Ne, prostě v tomhle to máme problém, ale finančně musíme jim konkurovat, že určitě ty podmínky jsou srovnatelné. Samozřejmě Lech Poznaň, teďka Michal Ishak podepsal no, asi slušný kontrakt, no, něco málo přes 1 000 000 euro ročně, takže to už prostě jsou podmínky, myslím si, že to je seriál, klidně a Bundesliga opět. To je plavší, že v Ostravě, ty vole. To je pravda. Skoro, no, kůlka, no. Když máš teda jako v Rakově miliardáře, proč není stadion? Na čem to tam vázne? Ten stadion je městský. No. Jo, a já si myslím, že ten člověk už pro to město dělá více než dost. Dává práci spousta lidem, dává lidem spousta radosti a čeká, že by to město mělo tomu trochu pomoct. Takže většina těch stadionů je městských. Ale u nás prostě to takový nastavení není. No. Ta vláda v tom městě je levicová, fanouškovský hadr je samozřejmě pravicový a trošku se to tam mele a tím, že to je vlastně velice, velice nábožný místo, tam je vlastně nejdůležitější místo pro Poláka je Čenstochová, protože tam je Jasná Góra, že jo? Kde prostě se chodí ty poutě a je to náboženský nejsilnější místo pro ně, tak většina peněz se dává na to, aby ta Jasná Góra furt vypadala krásně a ten fotbal dlouho šel bokem, ale naštěstí majitel na ně celou dobu tlačí, tak teďka tam by tam měla být nějaká rekonstrukce, mělo by se to zvýšit na 9 000, ale já si myslím, že jednoho dne mu buď ztratí nervy, anebo nebo získá jakoby větší motivaci a vybuduje někde za městem svůj stadion XCOM Arena. A...
tam budeš jezdit s permanentkou. A nebo jako sportovní ředitel. Teď kterou si koupíš, ne? Protože si musí koupit permici pak. Jo, to je pravda. Aby jsi podpořil ten klub. Jo, to je pravda. Tak to si jednoznačně koupím. Snad zbyl nějaký s Antonínem prachy. Si koupíme. S Antonínem. No OK, já myslím, že se to probrali důkladně. Hlavně teda tebe. Samozřejmě tam byly naše aktuality. Nicméně díky moc, že jsi přišel. Bylo to hodně zajímavý teda. Musím říct, že ta pouť, a já teda hlavně věřím, že jako samozřejmě nekončí, jo, že ještě k tomu jako přidáš pár kapitol, které budou podobně zajímavý. Jak jsem říkal, kdyby si šel nějaký jako zajímavý angažmá, o kterém toho moc nevíme, tak já ti občas určitě napíšu, protože mě to bude zajímat. Ale hlavně ti přeju, jako, ať jsi zdravej ty, ať je zdravá tvoje rodina a hlavně Antonín, že jo, taky, který samozřejmě je tvůj asi největší fanoušek už momentálně. Tak díky moc, že jsi přišel a třeba se tady zase někdy potkáme ve Foodcastu. Moc krát vám děkuju, opravdu, bylo to úžasný a užil jsem si to. Na chvíli jsem zapomněl, že jsme v podcastu a na to jsem se těšil, že to dopadne tak, že zapomenu, že jsem v podcastu a že se budeme hezky povídat, takže moc krát vám děkuju. Ty jsi to vypil, ty jsi měl červený, co jsi tam hodil do toho pití? Já mám takovou... To je to, jak ten Fredrik roztrhne ten doping v lehu. Jo. Ne, prej to je v pohodě. Jo? Je to taková mikrodrink. Dokonce se to možná vyrábí v Čechách, ale používá to Novak Djokovic, tak jsme se tím inspirovali. Aha. V kabině. Nějaký minerály, jo? No, já jsem tam možná hodil nějaký minerály teďka, doufám. Hmm. Ne, jsou je s přírodním kofeinem, ale to už po třetí hodině nepijeme, že? Kofein. Ne. No, nějaký minerály, nějaký elektrolyty. A... Paráda. Líp se to pije než voda. Okay. Koupíme taky teda, koupíme. Koupíme elektrolyty, jo. Vy nezapomeňte ještě na soutěž pro ty, kteří se teda dokoukali až sem, tak pořád tady soutěž o ty tři míče, jak říkal David, ty podmínky říkal na začátku a my se na vás budeme těšit zase příští týden. Ahoj. Mějte se krásně. Mějte se hezky, díky.